Vítejte u 58. epizody nahrávek Ovčí babičky, vašeho 14-denního podcastu, kde se bavíme o Zaklínačovi a jeho první povídce, ve které Zaklínač vůbec nevystupuje. Tohle je podcast, kde budeme probírat jednotlivé kapitoly a povídky ze Zaklínače, což je knižní série napsaná panem Andrzejem Sapkovským. A nyní i super nejlepší top hra na světě, dvě jiné hry a taky seriál na Netflixu, čili... Jsme tu právě aktuálně kvůli tomu tam z tomu. Nejsem tu na to samozřejmě sám. Se mnou tady je Tereska. Ahoj. Máš ráda Zaklínače? Jo, mám fakt ráda Zaklínače. Nice. Ještě se jako první krok dostaneme k tomu proč, ale teďka se vítáme jenom. Dále je tu Barča. Ahoj, zdravím všechny. Máš ty ráda Zaklínače? Jako mám k němu svoje výhrady, asi tak. No, výborně, to je ta vyvážená perspektiva. Pak je tady Maruška. Ahoj, to jsem já. A její večeře? Zatím ne, ale přijede nám, já vám pak dám vědět. Máš ty ráda jídlo? Jídlo? Miluju jídlo. Super. A naši sestavu doplňuje expert na toto téma, víno. Dobrý večer všem. No, jak ty máš rád Zaklínače? Velmi. Opravdu Nadhra. Velmi. Já si připadám ostrčená, protože jsem nebyla optána. Máš ráda Zaklínače, Maruško? Ne. Já jsem to taky neřekl o sobě. Výborně. Vím, proč se neptám. Dobrá, struktura tohoto podcastu. Napřed si řekněme trošku o tom, proč tady jsme zrovna my. Potom se podíváme na povídku Prolog, Cesta zničení návratu, což je první povídka v knize Poslední přání. A potom zhodnotíme tuto kapitolu jako recenzi a koukneme se, jak je tato kapitola napojená na seriál a na počítačové hry. A pak jako vždy si řekneme, co jsme v poslední době četli a pak se rozloučíme. Takže jak jsme se dostali k Zaklínačovi, já teda začnu. Mě k tomu přivedl můj kamarád Volodě, kterého znáte z Harry Potter podcastu. On jako jsme se s kamarádili na základě toho, že oba máme rádi knížky, takže on mi je půjčil ze své sbírky. Ve věku, který úplně neodpovídal těm povídkám, ale. Stalo se to, když se to stalo, což znamená, že Volodě je čet ještě v ranějším věku než já, takže jeho perspektiva bude zajímavá velice. Tak, stejný pořadí, Teresko? Tak mi by tohle neprošlo asi do knihovny, dokud jsem neodešla s domů 18. No ne. Každopádně mě k tomu přivedl Pavel, potom co jsem hledala nějaký fantasy a odjížděla jsem do Jižní Koreje na půl roku bez něj, tak asi abych se tam necítila tak sama. No, dobrý výběr. Bylo to fajn. Co ty, Barčo? No, já jsem si ho chtěla přečíst, samozřejmě, ale furt jsem nebyla nějak schopná rozklíčovat, co je ten první díl vlastně. Protože v knihovně je jako první díl označený Krev elfů a to vlastně i na Wikipedii. Nějak jako není úplně jsem to jako nepochopila a zase tak nutně jsem si to číst nepotřebovala, abych se to snažila rozklíčovat. A jednou jsem se s tímhle problémem svěřila tady Pavlovi a ten mi teda ochotně půjčoval knížky tak, jak šly za sebou, abych se v tom nestratila. Takže vlastně díky Pavlovi jsem si to přečetla nakonec. To s tou knihou je zajímavý. Mě Volodě vlastně taky tehdy půjčil Krev elfu jako první knížku. Ale tehdy to bylo, protože nevlastnil ty povídky, takže když se je koupil, tak mi je pak půjčil. Ale měl jsem tento zajímavý zážitek. Maruška? Já jsem se k Zaklínačovi dostala asi proto, protože mi Pavel řekl, že si to mám přečíst. Já jsem si to přečetla. Říkala jsem, A pokud jsem si to nikdy znovu nepřečetla, protože mě to moc nechytlo. Některé ty části se mně líbily, ale většiny... Z většiny těch knížek jsem byla zmatená a je to plný věcí, kterým já moc neholduju. Prostě popisům různý dynamiky a politiky mezi 63 různými královstvími a bojové scény a tak, takže mě to prostě nechytlo. Ale třeba teď, když si to budu číst po druhý, tak v tom najdu to kouzlo. Najdeš tam tu hloubku, proto je posloucháš tento podcast, kde do hloubky skutečně jdeme. A to nás vede k vínovi. Který teď může promluvit. No, u mě to bylo vlastně asi dost podobně jako u vás všech, protože jsem se k tomu dostal přes kamarády, kvůli kterým jsem se vlastně dostal jako ostatním dílům fantasy literatury, začalo to samozřejmě Pánem prstenů. A potom mi kamarád ještě před Zaklínačem doporučil sérii z Warhammeru o zabíječi, taky docela zajímavá literatura, trošku jiného ražení, ale
myslím si, že pro dospívajícího mladíka to bylo naprosto přesně to, co potřeboval. A potom vlastně jsem se dostal k tomu Zaklínači s tím, že já se přiznám, že si nejsem schopen vybavit, jaký ten díl jsem četl jako první. Ale myslím si, že to byla taky Krev elfů. Že teprve po tom, co jsem přečetl možná tu Krev elfů, tak jsem zjistil, že existuje něco jako povídky. A potom jsem se k ním vracel teprve. Takže já si myslím, že jsem taky nezačal úplně tím prvním dílem, kterým by se mělo vlastně začínat. No a co se týče tvé expertízy v Zaklínači, je nějakým způsobem podložena? Tak já bych se tady úplně nechtěl vychloubat nebo nějak jako přihřívat si vlastní polívčičku, to určitě ne. Ale přiznám se, že na Zaklínače jakožto téma jsem napsal několik odborných prací, mimo jiné vlastně bakalářskou práci, pak diplomovou práci, pak závěrečnou práci. S tím, že ačkoliv se to může zdát jako dost úzké téma, tak Zaklínač vůbec není úzké téma, zejména protože ta knižní série, která původně nebyla celosvětově populární, nebo to celosvětově populární fenomén, tak se díky tomu polskému studiu CD Projekt Red vlastně dostal do povědomí i třeba Američanů a potom to samozřejmě začal být ten fenomén. Seriál od Netflixu to, myslím si, že přinesl dalším divákům, posluchačům a fanouškům. Takže co se týče toho, co z obecně asi světa Zaklínače, tak je vždycky o čem mluvit, vždycky o čem psát a podobně. Proto se mi ten materiál taky vystačil na vlastně 3 kvalifikační práce. Každá je zaměřená na trošku něco jiného. To pak můžeš nazdílet a lidi si to přečtou konečně. To je pravda. Je to vlastně volně ke stažení, kdybyste si to chtěli někdo přečíst. První se jmenuje Fikční svět Sapkovského Zaklínače, druhá se jmenuje Transmediální vyprávění Sapkovského Zaklínače, tuším, a ta poslední, kterou jsem napsal vlastně letos v lednu, myslím, že jsem ji dopsal, tak jsem zapomněl, jak se jmenuje. Takže to se přiznám, že se teďka fakt nejsem schopný vybavit, jak se ta poslední práce jmenuje. Můžeš to říct na konci s odkazama, že jo? To je v pohodě. Jasně. Nádhera. Tak to jsou naše kvalifikace. Máme jednoho experta, 2 lidi, co to nemají rádi a 2 lidi, co to mají rádi. To by se dělo. Tak, prolog Cesta z nížnění návratu. Já teda mám první 2 části z této 9-částové povídky. A začínáme teda s postavou, která se jmenuje Vysena a jede na koni. Sedí na rameni pták se strakatým peřím. A na cestě potká spícího muže na lesní cestce, který se opíral o kůl na rozcestí. Tak ji pozdraví ten chlápek a pozdraví tak, že si myslí, že je mládenec. Ona ho teda opraví tím, že si sundá kapuci. A už najednou začínají takový ten veselý banter. Ten týpek má očivně zajímavou příhodu, protože má obvaz na rameni a krvácí. A Vysena okamžitě indikuje i zkroucený tělo, který je pohozený v podrostu o kus dál. A pak se nenápadně dotkne na čele diadému, který má skrytý pod členkou z hadí kůže, což bude určitě relevantní. Ale nevysvětlí nám to Sapkovsky v tuhle chvíli, co se tady děje přesně. A ten týpek je úplně v klidu, přizná, že tam leží nějaký neboštík. A pak začíná jako první hláškou, že ta jeho krvácející rána takovou nepříjemnou vlastnost má většina ran, což se vrátí brzo. Teď se teda představí. On jí komplimentuje barvu jejich vlasů, řekne, té barvě si říkám měděná, nemám pravdu, ona řekne, nemáš, říkáš se jí zrzavá, on jí slíbí, že jí natrhal kytici vlčích máků a nabídne jí teda, že bude vyprávět, co se mu stalo. A řekne, že ta rána bolí a ona mu vrátí to, že takovou vlastnost má většina ran, což je takový dobře napsaná replika. Tady ho ještě přeruší tím, že ona je samozřejmě čarodejka, takže mu léčí tu ránu hematitem, což je tam možná nějaká spojitost s tím, že se teďka jmenuje hematit a umí léčit krvácející ránu. Taky má podobnou barvu. A Corin teda, jak si rozumí, že se jmenuje, nás ukotuje v tom světě. Jsme teda u soutoku Iny a Jarugy. Abych teda úplně předjal tu další ságu, tak jsme na jihu toho světa, vlastně na jihu Jarugy, což kam se moc jakoby nepodíváme na začátku. Je to vlastně jižní okraj té mapy, která je přidaná k tomu poslednímu přání. Řekne hezkou hlášku, kde spíš než na vlkodlaka se dá narazit na ožralého dřevorubce. Vysena teda pak jde přečíst ten nápis, co tam je. Ty, kdož přicházíš ze západu, půjdeš-li doleva, vrátíš se, půjdeš-li doprava, vrátíš se, půjdeš-li rovně, nevrátíš se. Nesmysl. Muž přitaká, že to myslel taky. Na východ se jde k průsmyku Klamat, jsou jsme teda pohoří Amel. A on teda řeší, proč by se neměl vrátit. A teďka ona mu řekne, nedrží se tématu Corine a jemu i čtenářům teda přijde divný, že jak ona ví, že se jmenuje Corin, tak už nás možná začíná napadat, že je tam ve hře nějaká telepatie. Ale pořád to není explicitní. Ona mu teda řekne, že to jméno sám on řekl, když si člověk zalistuje zpátky, tak zjistí, že ne. A on teda vypravuje, že tam potkal schebenou babku z holí
a ona mu nabízela nějaký poklady, nějakou slávu a odměnu a on prostě si řekl, že možná z toho koukají nějaký prachy a teda se na ní nevykašle a ona řekla, že mu něco pošeptá do ucha a on teďka jak hodnotí blbeček se tam fakt naklonil a jen těsně unikl noži, který mu chtěla podříznout hrdlo. Takže čapnul meč a ona mu na něj sama naběhla a umřela. No. A pak teda říká Vyseně, že bylo strašně divný, že potom co jí zabíh, tak se změnila v obyčejnou mladou ženskou. Ona teda říká, že je to iluze, Korin očividně neví, co slovo iluze znamená, ale ona mu to nevysvětlí. A pak se zeptá, jestli má Korin pevné nervy a přichází taková nekromantická část, kdy vysloví kouzlo Grealghane, tak je to napsáno, nevím, jestli se to jak vysvětluje. Každopádně z toho mrtvého těla dostanou nějaký informace o nějakém Fregenalovi, o listech, spisech, amuletech, o nějakém kruhu, kam poslal nějakého chlapce a že v průsmyku je Kostěj, což je nějaká zrůda, o které ale nevíme nic jiného než to jméno. Očivně bude mít něco společného s kostma. A potom teda je po všem, dostali z toho těla všechny informace, co chtěli a Korin říká, ať odsaď radši vypadnou. To je ta první část té povídky. A ve druhé části jedou dál spolu na koni a Vysena se o něj opírá zádama, jako si říká, potlačuje ty myšlenky, že už dlouho jezdí lesy sama, samotinka, ale nic neřekne nahlas. A Korin teda identifikuje Vysenu jako, že je z kruhu, což je očividně nějaký spolek mágů, ale víc o něm nevíme v tuto chvíli. Je mistr, což je super. A Korin se pořád snaží navázat konverzaci a ona mu řekne, ať laskavě přestane tlachat, ať může přemýšlet. A to je všechno k této kapitule. No. Máte nějaké postřehy? Já už to vložil do toho. Přijde mi zajímavý, že okřikuje Korina, aby byl sticha, aby mohla přemýšlet a přitom přemýšlí nad nějakýma prasárnama prostě. Ale jinak to, tam toho zase... Myslíš, že myslí na prasárnama nebo jako poetičtějc? No, to já nevím, nad čím ona tam přemýšlí, ale tak když přemýšlí, jak je chudák pořád sama a jak se jí líbí, že za ní s ní jede na koni nějaký týpek, tak Bůh ví, na co myslí tedy. Ty jsi tam říkal, že ten Korin ti pomohl jenom proto, že myslel, že mu z toho něco kápne, ne? Ale na začátku to tak nebylo, nebo aspoň já jsem to tak nepochopila. Jo, takhle, že jí chtěl pomoct dál, že se na ní potom nevykašlal, protože si myslel, že z toho něco kápne, fakt. Jo, no, tak to bylo až to, potom, jo, no. Tak. Ale na začátku, že jo, to bylo nezjištěný, že jí chtěl dát nějaký to jídlo, nebo... To je pravda. Mně se potom ale tak těžko mluví, když tam ani neřekneme, jakoby, jakou to má souvislost s tím zaklínačem. Tak dobře, tak mi přijde, že Korin se tady chová fakt správně a pak se asi nějak dozvíme, že teda je to otec budoucího zaklínače a myslím si, že ten náš zaklínač to má jako po něm a po té Vyseně, že prostě se chová tak správně v těch situacích. Vždycky se tak jako rozmýšlí a jsou trošku jakoby ze špatný společnosti nebo jako nějakýma okolnostma dělá něco, co trochu třeba není úplně v pořádku, ale v tom, co jako je trochu divný nebo není úplně v pořádku, se snaží najít tu dobrou cestu. Jako dělat tu správnou věc. Co je Maruško? No, mě zaujalo jenom na těchto těch prvních dvou částech, že mě tam přišla cute ta spojitost toho, že vlastně, jestli si to správně pamatuju, nejdřív říká ona, že její prostě příjemná společnost toho muže, protože už je dlouho tak sama prostě v lesích nebo co. A pak o nějakou část nebo o dvě části později si to pomyslí on a má úplně tu stejnou myšlenku. A přišlo mi to cute, pak oni se k tomu ještě na konci, že ho vrátí úplně v té poslední části. A to mi přišlo takový roztomilý. Jinak teda jako člověk, co k tomu přichází jako úplně s nulovýma vzpomínkama na to, o čem byl zaklínač a kdo je kdo a co má s čím jakou spojitost, tak jsem byla v těch prvních částí jako poměrně zmatená, ale jakože ty, jak jsi tady shrnoval to, co řekla to, co jim řekla ta stařená, co nebyla stařená a co všechno si z toho vyčetl, tak já jsem z těch informací nevyčetla ani polovinu toho, co jsi tady jakoby říkal z těch jejich skřeků. No, protože jsem dočet povídku, že jo, a vím, co to znamená pak. Jo, tak jakože, jasně. V tu chvíli prostě mě to vůbec nedávalo smysl. Něco málo, ale skoro nic. Dobře. Víno, postřehy? Mně napadá možná ještě jedna věc, trošku jinak, než co vy jste tady řekli. A sice, když se zaměříte na ten text, jestli ho máte teda před sebou, tak si všimněte, že to
jakým způsobem vlastně Sapkovský vypráví, tak není úplně standardní, protože naprostá většina těch věd, které my tady vlastně máme, tak je přímá řeč. To znamená, my se vlastně o těch dvou postavách, minimálně ty prvotní informace, i třeba to, jakým způsobem ta Visena vypadá, dozvídáme z přímé řeči. Což si myslím, že je docela dobré jako na to poukázat, protože to je takový nestandardní způsob vyprávění. Nevím, přiznám se, že se teď nevybavím, jestli se tam potom ještě opakuje, anebo to, jestli to je vlastně jenom, jestli to je jenom teď v těch prvních dvou částech, kdy tam jsou vlastně jenom ty první dvě postavy. Ale přišlo mi to zajímavé na to poukázat. No tak jestli se povíme takhle o té jazykové a stylistické stránce toho, té věci, tak bych taky něco přidala. A to, že já jsem se pak musela dívat, jako z jakého roku je to český vydání, takže ta původní povídka je někdy z roku buď 89 nebo 93, to jsem úplně nepochopila, který to vydání bylo jako první. Ono to vycházelo původně v nějakém polském časopise, vždycky to byl nějaký občasník a vycházelo to tam plácnu jednou za měsíc nebo jednou za dva týdny třeba. A ten druhý datum, co jsi zmiňovala, ten 93. rok, nebo co jsi tam říkala, Maruško? Ano. Tak to je podle mě už to první ucelené vydání těch povídek jakožto knížky. Takže to si myslím, že je tímhle s tím míněno. Já taky musím říct, že jsem hrabal na Wikipedii, to přímo nebylo na snadě, ale ta povídka je z roku 1988, přičemž povídka Zaklínač byla napsaná 1986, čili je napsaná jakoby později. Uhum. A já se chci dostat k tomu, že teda podle tiráže, co mám u vydání, tak překlad je z roku 99, český, a vydání teda je 2011, ale to není směrodatný. Takže překlad z roku 99, já bych strašně ráda chtěla pak nahlídnout. Víno mi k tomu asi bude schopnej dost říct, možná. Já bych chtěla nahlídnout do mysli těch překladatelů, když ten text začínali dávat dohromady, protože jako ten převod z té polštiny je v mnohých aspektech, mi to přijde, že jako v češtině nepřirozený, ale to nemusí být špatně. To prostě může být záměrem toho překladatele, jakože v některých větách se neřídí jakoby českým aktuálním členěním větným, kdy my jako v češtině si dělíme větu pomyslně na téma a réma, na to, co už víme a na to, co je nová informace a že vždycky ve větě musí být na začátku prostě to, co už víme, končí to tou novou informací. A ti překladatelé se toho úplně nedrží a taky se třeba nedrží českého pravopisu v případě zvratných zájmen nebo přivlastňovacích zájmen jako mých svých, jakože v místech, kde má být vzal si prostě svůj meč, tak je tam prostě vzal si, nevím, je tam prostě špatné zájmeno. A mě by jako zajímalo, jestli se o tom někde hovořilo už dřív, určitě se na ten překlad někde zaměřoval, jestli jako oni tam nechávali tyhle ty věci, co úplně nejsou v českém jazyce přirozený, aby trošku navodili tu atmosféru toho jako jinýho světa nebo prostě jiný země, nebo aby nám dali najevo, že je to jako z jiného jazyka. Jestli to byl jejich záměr. Tak já bych spíš byl nakloněn tomu, že jsou to amatéři a nezamysleli se nad tím. To bych asi si vůbec netroufla říct, jako ten text mně přijde, že převedený krásně, jakože pěkně umělecky. Ta umělecká stylistická stránka se mně docela líbila. No a teďka pravně, a to je zase jako úplně příšerná odbočka, když jsem se koukal na překlady Sandersna, čili Stormlight Archives, tak jsem jako z prvních pohledů si řekl, tyjo, to překládal fakt nějaký magor, protože nic to nedává smysl, ale je pravda, že to není to samý vůbec. To není, nevím, jak to s tím souvisí. Je to překlad, já nevím, já to chtěl říct. Ok, no to je všechno, já jsem se do toho tak zamotala. Já se přiznám, že tadyhle to jsem vůbec nikdy neskoumal, takže tadyhle na to bohužel nemám žádnou odpověď, protože mě to ani nikdy nenapadlo se na to nějak zaměřit. A nevím, jak Maruško říká, že ty máš vlastně vydání z roku 2011, ale ten překlad je z roku 99, oni určitě budou potom asi i novější překlady. A nevím, jestli v těch novějších překladech to třeba není potom nějak opraveno v podstatě, ale netuším. Jo, dobře, tak to já se na tom, že to je taková moje profesní deformace. Já prostě, když vidím větu, která má prostě přehozený téma réma, tak prostě to hned to vidím. Třeba přijde úplně super, jak je to napsan. Jakože je to napsan tak, že to můžu číst jako odpočinkovou literaturu a zároveň to úplně přenese tak jako do jiného světa. Nevím teda, z jakého roku máme vydání my.
to tady tu atmosféru můžem říct, že on je strašně soustředěný na vůně, vždycky všechny věci jako voní nějak, to je super. Mm-hmm. Jo, to je pravda, no. Nebo jakože spousta věcí, co říká, jakoby jenom tím, co jak to napíše, já to mám poznámku v potom, ale jako navozuje tu vůni toho místa, i když to jako neřekne explicitně. Tak jo, takže třetí část začíná tím, že teda Lysena a její novej spolucestující jedou na koni a přejedou do osady s názvem Klíč. Ty lidi se tam zdají takový, jako, že nejsou úplně v pohodě, že tam někdo přijel a vypadají dost nepřátelsky, ale když jim Vysena řekne, že to je léčitelka, tak najednou teda jsou všichni úplně v pohodě a tak léčitelku samozřejmě potřebujou. Dokonce starosta jí teda pozve k sobě a pohostí je tam. No a tam jim teda starosta vylíčí, že v kraji je hrozná bída a hlad a že lidi se bojí a že nemůžou obchodovat. No a že v průsmyku se usadil nějaký kostěj a že tam řádí i loupeživá banda, no a samozřejmě tudy nikdo nechce procházet, protože tam spoustu lidí už umřelo a tak radši teda se jim podřizují a nekladou žádný odpor. Vysena je hodně zamyšlená a Corin teda už jako předtím se neustále na něco vyptává, no a Vysena ho úplně nechce, zdá se, do těch věcí zasvěcovat, ale Corinovi to teda dojde, že asi ta cedule, co tam byla, ta stařena, že to byla nějaká past, do který se málem chytil. A chce Vyseně pomoct nějak tu situaci vyřešit, když ona vypadá, že teda o jeho pomoc úplně nestojí. Vysena řekne, že potřebuje do kovárny, což teda není úplně pravda, ale Corin tedy řekne, že se s ní do kovárny vydá a další část už se tady odehrává v kovárně. V kovárně mezi tím, než Vysena s Corinem tam dojedou, se baví kovář se svým pomocníkem a z jejich hovoru plyne, že ten kovář teda není úplně spokojený a že se snažil sehnat pomoc nejdřív u místního vladyky, který ho ale jeho poslíčka vyhnal a potom teda, že poslal zprávu i do kruhu. Takže už asi tušíme, kde se vlastně vzala ta Vysena, proč tudy jela. Mezi tím, co si takhle povídá kovář se svým pomocníkem, tak ke kovárně přijede 6 ozbrojených jezdců, kterým se říká Vranové. V té knižce nejsou ty Vranové úplně popsaný, bych řekla, takže já jsem se podívala na Wikipedii a typický Vran je vysoký, pokrytý šupinami, bez vlasů. Vyznačuje se velkýma rudýma očima, které pokrývají téměř polovinu obličeje a tyto oči jim dovolí vidět zdroj tepla i v naprosté tmě. Mají jedovaté zuby, které mohou být použity jako toxická zbraň. A s těmito tedy, nechci říct nestvůrami, s těmito stvořeními byl i jeden člověk, který měl světle modrý, krutý oči. Ten se zeptá, kdo je vlastně teda kovář, což už je teda kovář i jeho pomocník už mají hodně strach. A nikdo neodpovídá, takže tenhle ten člověk s modrýma očima nařídí zabít toho pomocníka. Poté začnou vlastně ty jezdci obklíčovat kovárnu a v rukou mají louče. Takže kovář už ví, že je úplně v háji a pokusí se utéct, ale to samozřejmě se mu nepovede. Ty mu teda řeknou kováři, že si pro něj přišli, protože je fakt blbej, že si snažil sehnat pomoc a že ten jeho poslíček teda to na něj všechno řekl, když ho chytili. Modrooký muž teda nařídí kováři, aby šel zpátky do hořící kovárny, protože teda se s ním nechce nějak párat, ale při klopítnutí najednou ten kovář najde železnou tyč a zabodne jí do tohohletoho zlýho týpka. A ostatní se pustí za kovářem, tak je tam taková mela a v tom tam teda už přijíždí Vysena s Corinem a společně kováři pomůžou se těch jezdců zbavit a zabijou je. Kováři dojde, že Vysena teda přijela na jeho výzvu, že je to čarodějka a ke kovárně už se zbíhají i další lidé z vesnice. A to je konec 4. části. Moje připomínka tady k tomu teda je, že mi vadilo, že tam nejsou obecně v té knižce tak moc popsaný všechny ty různé stvoření a různé postavy, se kterými se tam setkávají. Nebo jestli na to máte jiný názor, ale já jsem se to prostě musela dohledávat, protože jsem z toho nějak nebyla schopná vydedukovat, jak to vlastně vypadá. Třeba ty Vránové. Jako ty Vranové jsou dost šílený případ, no a kdybych nehrál Zaklínače dvojku hru, tak by mi nikdy nedošlo, že jsou to vlastně takový jako ještěří lidi. No přesně. Hlavně protože v Zaklínačovi v té sáze pak nic takovýho není. Oni prostě vymřou.
Já si dokonce myslím, že v té dvojce jsou i sochy těch vranů, pokud se nepletu, ne? Takže tak, člověk nebo ten hráč má potom aspoň zběžně představu toho, jak ve skutečnosti vypadaly. A zároveň, pokud se nepletu, tak tam jsou i nějaký zbroje, které se jmenují jako vránská zbroje, něco na ten způsob, která ale myslím si, že nemá, nebo takhle minimálně ten vzhled té zbroje neevokuje to, že ty vranové by byly nějaký šupinatí ještěři, myslím, pokud si to správně pamatuju. Už jsem taky hrál nějaký pátek zpátky. Já souhlasím. No, tak tohle to mě jakoby přišlo mi to trochu matoucí. A tak je otázka, jestli je vran vlastně něco, co je v jako nějaké polské mytologii, nebo jestli si to Sapkovsky vymyslel, protože dovedu si představit, že pro čtenáře té fantastiky, jestli to tam jako vran byl na každé stránce, tak to nechtěl popisovat, no. Ale to nevím. To nevím. Každopádně asi k tomu nemám zase jako vyloženě žádný připomínky. Je to dost brutální teda. Ano. Není to úplně pro děti asi. Já jsem si třeba myslela, že ten vran je jakoby z nějaký oblasti, abych pravdu řekla, protože to tam píšou s velkým V, tak mi to přišlo takový, jako že to je prostě jako Čecha, nebo víte co, prostě z těch jejich jako Riva. Takže děkuji Barču, že jsi mi to objasnila, protože jak jsem jako chápala, že to nejsou normální lidi, ale myslela jsem si, že to jsou prostě stvoření. A říká si jim vranové, protože jsou z nějaký tady té oblasti, že jo? Ale to je zajímavý v tom Kindle vydání, ve kterém jsem točil, já jsou vrani s malým V, čili ta naše knížka, která bude to první vydání, si myslím. Tak oni to třeba taky tak pochopili. To změnili, no, vlastně. No tak oni to taky tak pochopili v tom případě, že je to jakoby, že jsou z té oblasti. Pravděpodobně. Hm? I když ten překlad je taky 1999, tak jenom asi to nás to opravili, no. Tak to je zvláštní. Hm. No tak ale jestli to zmátli překladatelé, což chápu proč, tak je to vysvětlený. Hustý. V tom případě s tebou úplně souhlasím, Barťo. Asi předávám slovo dál, jestli k tomu máte nějaké připomínky vy. Tak víno můžeš, já si najdu to, co jsem chtěl říct. Já nevím, mě asi jediný, co bych tady zmínil, tak se mi docela líbí, jakým způsobem je tady vlastně vykreslený, protože to je vlastně takový první kontakt těch dvou hlavních postav s prostým lidem. A líbí se mi, jak je tady vykresleno, že vlastně čarodějové se těší obrovské úctě. Už jenom to, jak s nimi jakoby ty prostí lidé hovoří jako spanělá paní a všichni tak jako velkomožná, že se z toho můžou podělat, že tam mají čarodějí pro věznici. A on potom samozřejmě tohle ten Sapkovský rozpracovává, v těch dalších knížkách je vidět, že ty čarodějové jsou skutečně, velmi, velmi honosnou sektou, velmi, velmi selektivní sektou. A když už ten člověk stane čarodějem, tak potom se de facto může těšit obdivu od, řekněme, normálních smrtelníků. Ale co mě spíš trošku překvapuje, tak on vlastně stejnému obdivu se těší i ten Corin, který minimálně z toho, co my o něm víme, tak je člověk, který by mohl být nějakým lapkou nebo banditou nebo někým takovým. V podstatě nikdo, kdo by si zasluhoval nějaký takový obdiv. Tak jenom tohle z toho asi mě napadá, že bychom mohli zmínit. Co mě třeba přijde super, je, že Corin jako mě přijde fakt hodně inteligentní. Mm-hmm. Aspoň jako tím, co se týče takový to, že má selský rozum. Mm-hmm. Protože to, co on jako vyčte z té situace, i když mu ta Visena skoro nic neříká, tak je úplně úžasný. Mm-hmm. Protože my třeba ty informace taky měli, že jo, a no dobře, neměli jsme všechny ty informace, co jako, neměli jsme informace toho světa, ale měli jsme dost informací a určitě jsme nedokázali z toho jako vydedukovat to, co Corin dokázal. O tom, co se děje a proč tam ta Visena vůbec je, že jo? Je to chytrý kluk? Že není to takovej ten, jako, že je jenom mlátička prostě, ale má i něco v hlavě, což je super. Mám ráda inteligentní postavy. A taky nejsou všichni tady inteligentní v té knížce, to je taky dobrý, že zase někdy to je až moc, že prostě všechny postavy jsou hodně inteligentní a tady je to tak jako různý. No, Pavle, co máš ty? Tak já se vrátím k těm smyslovým věmům a tady jsou ty dvě věty, co jako přilákaly mou pozornost, a to jak ten starosta smete ze schodu kuřinec vidlema a pak jak kovář slyší bzučení much nad hromadou hnoje za potem, tak to tě jako vnáší do té situace, takže prostě cítíš ten venkov, tu farmu. Fakt malou větou tě tam úplně přenese a na mě to fungovalo. Takže to je můj postřeh úžasný. Tak já ještě chci říct, že
tam bylo úplně skvěle udělané to, jak tam byla taková bezvýchodná situace. Všichni jsme čekali, že toho Mikulu tam prostě doprovodnou něčím. Teda já jsem nejdřív to nečekala, protože nejdřív si myslím, jo, v pohodě, teď tam všechny zachrání a teď tam umře ten první člověk a už jako si to ten čtenář přestane myslet a začne to být takový drsný. A potom se to úplně obrátí celá situace. Jim tam přijdou na pomoc další lidi. To je vlastně i první bojová scéna, kterou my v Zaklínači vidíme, že jo, když nepočítáme teda tu, kde Corin popisuje, jak se ta stařenka, nebo ta mladá dívka, která iluzí byla proměněna na stařenku, napíchla na ten jeho meč. A popisuje to taky poměrně, řekl bych si, takovým sapkovským způsobem. Ale je to popsaný tak, že mě to nepřijde jako dlouhý boj, prostě, který já nemám ráda, to mě fakt nutí a potřebuji vědět, co se děje a proč ten, kdo vyhrál, vyhrál a koho zabil přitom. A to mi jako stačí, tady ty informace, já nepotřebuji úplně všechno možné okolo toho, jo, aby to bylo na 10 stránek a tady je to fakt hezky napsané, tak jako svižně na mě akorát. Jo, když jsme u toho prvního fajtu, tak se mi líbilo, jak hnedka v první kapitole vlastně jsme se dostali na 3 obory magie, to léčitelství, iluze a nekromanci, takže Sapkovský jde rovnou do toho, do těch mechanik, to je cool. Tak může Maruška. V páté části, úplně hned na začátku, v páté části mě trošku zarazilo to, co se mě v průběhu čtení stalo vícekrát a to, že jsem jako najednou byla trošku jinde a musela jsem se zorientovat. Že Sapkovský mě přijde, že si úplně nebere tak jako servítky s tím, aby ti vysvětlil jako všechny kroky toho příběhu. Prostě neřekne ti jako, pak si chvilku jakože setkali se, pak si chvilku povídali, pak nasedli na koně a vyrazili tam, ale jsou to takový jako výjevy, že tady máš jeden obraz, teď jsou tady a pak je obraz dva a najednou jsou jinde a děje se něco jiného. To není zase tak neobvyklý, ale tady v tom přechodu mezi čtvrtou a pátou částí mě to trošku zarazilo, takže čtvrtá část skončila u toho, kdy oni se dívají k lesu, odkud přibíhá houf lidí z klíče a pátá kapitola zase začíná přímou řečí a to by chvilku jako trvá, než zjistíš, že už jsou jinde, že už jsou posazení někde okolo ohně a probíhá tam nějaká válečná porada nebo nějaká taková schůze těch lidí z té jedné vesnice a z těch okolních vesnic. Začíná to tím, že je tam, že jeden člověk z Porogu hlásí, že oddělili 3 kostějovce, vykládá Mikulovi, který je, co jsem tak pochopila, takový jejich vůdce celé téhleté revoluční skupinky, armádky, milice, nebo jak tomu chceme říkat. Říká, ano, my jsme oddělili 3, pak se ozve nějaký tady šolty z Kačanu, říká, my jsme udělali 4, nebo přijeli za náma 4, my jsme se do nich pustili a popisuje ten boj a Mikula říká, a zajeli jste nějakýho živýho, že asi ho chtěl vyslechnout, získat od něj nějaký informace, ale zatím se nikoho živého zatknout nebo zajmout nepodařilo. No, tak Mikula si chvilku vyslechne tyhle ty zprávy z okolních míst a vesnic a pak si vezme slovo on a řekne jim, jaký je plán. Řekne, že už asi ví, kde všichni ti lupiči Lapkové sídlí u takových salaší v podhůří, kde jsou jeskyně ve skalách, takže říká, pojedeme tam, vezmeme seno, chrastí, vykouříme je jako jezevce a přesto jim zavalíme a neutečou. Poradil mu to ten rytíř, co mu říkají Corin. A ten dáv se tak jako nadšeně začne radovat, jo, prostě budeme bojovat a tak. A pak jim Mikula oznámí, že poslal pro pomoc do toho kruhu, a majenského kruhu a představí jim tu paní Visenu. A ti chlapi jsou takový jako nedůvěřiví, oni úplně nechtějí s tou čarodějkou asi mít co společného, protože je to něco neznámého, je to něco, co prostě s čím oni se moc nesetkávají a oni jsou takový ty typy, co prostě by všechno vyřešili rukama, tyhle ty čáry a kouzla, jako není to úplně jejich styl, ale Mikula se je snaží přesvědčit, že ta Visena jim pomůže, ale ten dav se rozhodne, že prostě chtějí jako bojovat sami a vydávají se. Bo jsem úplně nepochopila, co se tam stalo. Jestli se ten dav zvedl v tu chvíli a odešel, nebo jestli tam ještě zůstal. To mě jako Sapkovský mi přijde moc nevysvětlil. Jestli něco někdo chcete vysvětlit, tak lidi můžete. A
Chceš to vysvětlit teď nebo po střezích? Nevím, klidně mi to řekni rovnou. Jo, jsme ještě před tou konverzací u ohně, že jo? No, jo. Obava před neznámým se ztrácí, alespoň na tak dlouho, jak dlouho se třeptí klenot na vysenění čela. Čili vysena na ně použila nějakou manipulaci mysli, že jo? Mhm. Takže vyburcovala k tomu, že jako půjdou, že překoná jejich obavy a vyrazí na tu cestu. Tak jsem to pochopil já. Aha. Taky no. No tak to jsem vůbec nepochopila. No tak to je další důvod, proč prostě. No počkej, když ona tam pak říká, že nechce nikoho vést do boje. No právě. No a to je před tím bojem, že jo, ale tady. No ale to právě to podle mě to potvrzuje, že je zmanipulovala, že tam je, že. Tak proč by to dělala, když je nechce vést do boje? Proti jejich vůle. Ne, že nebude nutit k boji, ale dovede je tam. Že jo, tak ono jim hodně pak stačí, že mají akorát tu početní převahu a vůbec bojovat nakonec nemusí, že jo? A pak se ti lidi rozutečou zas, protože nedonutí bojovat. Teď oni se stejně rozutečou. No ale až potom, že jo, co odejdou ty nepřátelé, to hlavní vojsko. No prostě, tohle je asi jeden z dalších důvodů, proč Zaklínač není pro mě, protože já to prostě potřebuju asi trochu víc polopatě. Nějaký, že jako jejich odvaha se třpitila tak dlouho jako klenot, to prostě, to není něco, čeho já si všimnu. Já potřebuji fakta. Ne, ale ono to tam fakt je potom popsaný, když se baví s tím Korinem, že je nebude nutit potom, no to jako až, vím. Až by jim měli ublížit. Jako jakmile to ona řekne, to už jsem postřehla, že chystá se ovlivňovat nějakou magií, ale myslela jsem, že se na to teprve chystá, jako nenapadlo mě, že už to udělala. Jo, takhle. No, jo, to je pravda. Dá se to tak, dá se to taky tak, že vlastně ta vysena je ta jejich naděje a proto dokud jakoby si třpití ten klenot na její hlavě, tak je všechno v pohodě, protože vysena je může furt zachránit a nemusí to souviset s tím, že ovládá ty lidi, no. To je pravda. To je taky možná interpretace podle mě teda. To máš, Marušku, pravdu. Ne, to je v pohodě. Já jako nejsem, já nejsem ten typ čtenáře, co prostě se zamýšlí nad každou větou. Já totiž čtu dost rychle. A jako tyhle ty věci skrytý mezi řádky jako nejsou úplně pro mě. Jako samozřejmě, když prostě pracuju na knížce a potřebuji překládat, tak jako je to něco jiného, ale když čtu pro své potěšení, tak já jsem strašně jakoby hladová a chci vědět, co se stane. A já nemám čas jako si luštit každou větu, jo? No to je jedno. Takže. Ale proto tu jsme my a my to všem vysvětlíme, tento podcast, takže. Takže borci teda řeknou, jo, dobrý, půjdeme do boje. No a pak je tady rozhovor mezi Korinou, Vysenou a Korinem, kdy on zase tam jí, do ní tam něco hustí a ona ho zase umlčí tím svým pohledem, jako už zase mluvíš. A tady jsem zase úplně nepochopila, co se stalo. Přišlo mi, že v tom dialogu je skrytých strašně moc, jako, nebo mezi tady dvěma replikama je skrytá strašně moc veliká interakce mezi nima, kterou ale pokud neznáš ten kontext toho světa, tak nemáš úplně moc šanci pochopit. Teda já ne. Pravda, pravda. Takže on něco jako tam žvatlá, ona se na něj podívá a oči zasvítí zvláštním zelenkavým třpitem, Korin zmlkne a pak řekne, ano, souhlasí, jsem zloděj. Ptf, jako tedy no, nějaký. Ona mu přečetla myšlenky, že jo? Jo. A on to věděl. Takže on je zloděj? Jo. Ale já myslela, že je nějaký král. Já tomu nerozumím. No, dobrý. Ne, to, že je rytíř, o něm říkala akorát ty vesničani a ty netuší, že jo? Aha. To je třeba v Dračáku, tam ze sebe taky pořád děláme nějaký machry, ale není to tak. Ale no, tak. No, vesničan, který je rád, když pozná prostě jakým koncem bydlí se má píchat hnůj a najednou to prostě jede někdo, kdo nevypadá jako, že strávil celý život na poli a má je hezký zuby, podle toho, co tam psal Sapkovský. To je vlastně jeden z málo popisů Korina, které máme, že má hezký zuby. A je světlo vlastně. Má na zádech, nebo na zádech u pasu má meč, tak automaticky ten člověk je rytíř, jo, pro ně. Takže to no. já bych... A to je pravda. Zase zpátky do Dračáku, jo, tam je volitelný pravidlo rytíř, jo, symbol, protože lidi, co měli meč, fakt prostě byli... Počkej, proč jsem řekl rytíř, symbol? Meč, symbol moci. Jako jakmile máš meč, tak seš prostě víc, protože je to drahý. Mm. Takže tak. Takže a pokud teda on je zloděj, tak já jsem si říkala, dobře, tak je zloděj, tak to teda nechápu, ale proč jako on se najednou přidává na tu jako stranu dobra? Je to jako jenom proto, že on říká, že má boj, chce si prostě zabojovat a napakovat se, takže jsem zmatená ohledně jeho, jako jeho motivací a proč teda chce jít s těma vesničanama do boje, když jsou mu úplně jedno. Já nevím.
Jsem z toho. Já si myslím, že je kvůli vysení trochu možná. Jo. Dobře. No. Já nevím, mě přijde, že zrovna tohle, co tam je vyloženě změnil. To tady píše, že prostě má rád boj, rád se rve, má rád prostě drahý kameny a ten důvod, proč tam je, tak vyloženě tady je, chci se napakovat a je mi jedno, kolik lidí zahyne. No to vím, ale v tom případě mě nesedí, proč se tam tak, proč se tak chová a proč tam sedí s těma vesničanama a jako baví se a jí s nima a když jako za jiných okolností by je prostě jim vykrádal vesnici, podpaloval domy a znásilňoval ženy, jako. Ne, to ne. No jak to mám vědět, když tady celou dobu jsou labkové, co tam jsou, tak popisujou. Jsou tady ti daroval jídlo té babičce. Máš to vědět z té babičky právě, no, to je character establishing moment. On je jako hrozně hodný, ale... Hlavně má hezký zuby. No právě, že ale jo, on o sobě říká, že není hodnej, to je stejně jako říká o sobě zaklínač pak celou dobu. Já jsem věrmák, já nemám emoce, prostě zajímá mě jenom peníze za to zabíjení. Víme, že to není pravda. Jeho táta je úplně ten samý případ. Mm. Taky se tam tohle dá vyhrabat. Mm-hmm, dobře, no tak dál. Prostě pak tady má nějaký jako self-pity moment, kdy řekne, ano, Viseno, ty jsi tak vznešená a máš pravdu, já se prostě k tobě nehodím, tak dobrou noc, ty mě stejně nechceš. A ona mu na to řekne, tak zase se uklidni, jako musíš si uvědomit, že já i přesto, že jsem vznešená mistrně čarodějka, tak jsem jako taky člověk a jenom proto, že ty prostě nerozumíš tomu, co já jsem, tak to neznamená, že já tebou pohrdám. Prostě oba jsme lidi a i já, jako tedy vznešená čarodějka, tak taky jako občas potřebuji si pokecat prostě s normálním člověkem. No, pokecat. To jako toho Corina trochu uzemní, že jo? A ona pak trošku mluví o tom, že v něm se asi bije to, že on má třeba nějaký jako takový ti obyčejní lidi, tam mají nějaký odpor, strach z těch čarodějů a přitom ona je tak krásná, přitažlivá, že jo? A on úplně neví, jak si to má v sobě srovnat. Takže to tak taky jako řekne naplnou. A pak se trošku usmíří, řeknou si tak jako na rovinu, co tomu druhému, co jim na sebe navzájem vadí. A pak nakonec to končí tím, že se baví o tom boji, který je čeká a ona teda říká, že ta armáda se rozuteče v okamžiku, kdy jí přestanou ovládat kouzla, takže tady v tuhle chvíli jsem pochopila, že jako ona se chystá ovládat kouzlama a řekne, jako, že nebude nutit proti jejich vůli, nebude je nutit, aby pokládali svoje životy, protože ona je tam donutí magií a že do toho průsmyku ona musí jít zabít toho kostě a že tam musí jít sama. A Corin se teď projeví zase hezky, takže to mě zase zmádlo, protože pokud je jako lupič, který si chce jenom napakovat, tak jak je možné, že je teď takovej nesobecký, chce tam jít s ní, že jo? Takže jí řekne, já prostě tam chci jít s tebou a jako končí to tím, že se jí zeptá, co to vlastně je ten kostěj a ona řekne, obávám se, že to je smrt. Strašně dramatický konec. A tady pak máme zase takový pěkný přeskok, ale tady už se mi to líbí víc. Tady už mi to tak nezmátlo. Teď už jsou u těch jeskyní, ale dává to smysl. Jako nemá cenu, aby tam psali, pak šli spát, ráno se zbudili, oblíkli se a vyrazili k jeskyním. To je jakože implikovaný. S tím jsem v pohodě. Takže jsme v momentě, kdy oni stojí vlastně u těch jeskyní. Je tam 18 nepřátel. Někteří z nich jsou bobolaci, to nevím, co je. Pak jsou tam nějaký lidi, nějaký elf. Mňau. Nějací vrani, ale to beru. Jsou tam různý rasy, v pořádku. Nemám s tím problém. Možná bych... Wow. One too many. Jakože z jako storytelling, prostě úhlu. Ale trošku mě třeba vadí, že mě ani... jako úplně neřekne, co je třeba ten bobolák, řekne mi, že má kožešinou zarostlý obličej, ve kterém jsou malá očka a pak si ho představuju jako takovýho toho z Guardians of the Galaxy. Toho, nice. Jak se to jmenuje? Mýval. Toho Mývala, no, tak to takhle vypadá podle mě bobolák v tuhle chvíli. Aha, já si ho představovala jako ježka třeba trochu. No, jako je to kočka, ne? Super, já to nevím. To je nám to Sapkovský, neřekne Sapkovský, ty trubo. Ne, to je schválně prostě. No. Takže tak bobolák ve mně vyvolává jako bodlinky. To je pravda. Ale jako Bob je něco s kočkou, ne? Jo, to je pravda, Bobcat. Bobcat, no.
Jestli někdo četl časopis Fantastika, tak nám napište, jestli jsou tam ambulaci na každé stránce. Ať to víme. Na internetu to vypadá jako takovej chlupatej trpaslík. Každý trpaslík je chlupatej. Tak hodně chlupatej. No, každopádně tam ten Bobolak, jeden z nich bude nějaký jako představitel té skupiny nepřátel, který s ním začne hovořit. Jmenuje se Kehl. No a tady zase proběhne takový vyjednávání, který znovu jsem úplně nepochopila všechny ty výměny. Hele, on je, pardon, že vás ruším, ale on je asi teda ten Bobolak nakreslený v té knížce. Jo, to já tady... To jako rys na té ilustraci, no. Aha. Tak to mě nenapadlo, že to je jako on, ale je to docela logický. Na Google, tyjo, nic takového to nepotvrzuje. Tak v té knížce, co máme my, tak je to prostě takovej namakanej... Rys, ale jakoby ruce má fakt takový svalnatý jako člověk prostě, když má velký svaly a je, má chloupky jako rys a hlavičku má jako rys. Proporcionálně tak velkou, aby to bylo k lidskému tělu akorát. A ťapičky má asi kočičí a drápky. Nice. Hezky. No ale na Wiki Zaklínači je to zase něco jiného, no to je jedno. Očividně není teda zakotvená jako představa a tady si to někdo nakreslil rysa prostě. Tam proběhne takový vyjednávání, který mě teda dost překvapilo svým vývojem, takže postoje stran jsou takové, že Bobolak a jeho crew chtějí odjet s vozem svých věcí a říká, když nás necháte projet, tak vás nepodřežeme. Nějak tak to říká. A Corin se vůči tomu vyhradí absolutně, že teda vůz absolutně neprojede a pak si baví o tom, co se tam vlastně stalo. Bobolak jim vysvětlí, že jejich vůdce Frenegal je svázaný uvnitř té jeskyně a že oni, ti labkové a lupiči, se k němu přidali kvůli vidině kořisti, ale s tím už je teď konec, protože už mají na krku čaroděje z kruhu a všechny ty osady z okolí a ty muže, kteří se proti něm snaží bojovat, že prej Frenegal začal blouznit o světovládě a že už toho mají dost, takže si prostě asi nabalili na ten vůz to, co se tam vešlo, ty nejhezčí věci, co nakradli a hodlají prostě odjet. A pak to teda skončí tím, že oni normálně odejdou a ti jezdci si jim jako tak jako uhnou a... Nebo jezdci. Jezdci obklopí ten vůz, utvoří kolonu a odjedou a Mikula a jeho muži a Corin s Visenou je tak jako mlčky pozorují, jak odjíždí a nic jim jako neudělají, no. Tak to mě teda zmátlo, proč je nechali odjet, když na tom tak trvali, že ten vůz neodjede. Když jako jim ti lupiči provedli tolik zlého, tak že se do nich nepustili a že je nechali odjet bez jakékoliv pomsty. To jsem od nich nečekala, ale tak to dopadlo. A to je tak všechno. Pak odjedou a ten Bobolak Kehl jako jediný zvedne ruku k pozdravu. Podívá se na Visenu a pak odcvává a zmizí mezi stromy se zbytkem svých lupičů. A tím končí šestá část. No, chcete na to nějak reagovat? Můžete mi trošku víc osvětlit jako ty motivace těch postav znovu? Proč? No, motivace jsou, že nikdo nechce umřít, protože... Ty jsi na to vlastně odpověděla už tou první části, že? Když jsi říkala, že jakmile přestanou ovládat kouzla, tak se ta armáda rozuteče. Ty kouzla by přestaly, předpokládám, fungovat v momentě, kdyby ta armáda jakoby se střetla s těma nájezdníkama. Což by samozřejmě znamenalo, že spousta dalších vesničanů by umřelo. Možná by umřeli i nějaký nájezdníci, ale vzhledem k tomu, že tam byly koňmo, tak si troufám tvrdit, že by se prostě prosekali a utekli by někam pryč. Takže to si myslím, že byla ta hlavní motivace, proč oni si řekli, hele ne, kašlu na to, necháme je prostě odjet s tím lupem, když říká, že tam byla jako dvacetina, nebo že na tom voze je prostě jedna dvacetina a zbytek zůstal v té jeskyni, což my potom vlastně vidíme, že tam toho zůstalo ještě hodně, takže pravděpodobně mluvili pravdu. Tak si myslím, že prostě zvážili všechny možnosti a nechtěli prostě riskovat životy těch dalších vesničanů. Asi to tak bude. No, já bych řekla, že se pak pozabíjí mezi sebou o ten poklad na tom voze, kdyby to jako řešili z tohohle pohledu.
A ono jako jde o to, že ty lidi sice trvají na tom, že tam ten vůz a pak ty jenom ty zbraně musí prostě zahodit, ale to je vyjednávání, že jo? Oni v podstatě jako zkouší, co jim projde. A nakonec projev bylo přijatelný, že prostě ty lidi odejdou a nikdo neumře. To je jako všechno, co v tom vidím já. A jinak teda oni by se, jako to je pravda, oni by se prosekali, ale ten vůz už jako aby protáhli, to už by nebylo tak snadný, si myslím. Že jako by jo, zachránili by se a možná by nikdo neumřel, ale zase ten vůz by tam stejně nechali, no, takže. To je pravda, nebo čarodějka by mohla ten vůz se smažit, takže jo, no. Podle mě jsou v daleko horší pozici ty nepřátelé, no. No, nikdo tam není v dobrý pozici, tak, prostě. Dopadlo to takhle dobře. Já jinak žádný postřeh za sebe nemám. Visena tam říká Corinovi, jsem čarodějka vědma, ale kromě toho taky žena. Přišla jsem protože jsem tě chtěla. Tak to je fakt hezký. Jakože to je fakt takový, za prvý dost překvapivý, že žena to takhle explicitně řekne, nebo mně to přijde dost explicitní, že to takhle řekne muži. A ještě, že je tam prostě to, že je to taky člověk, fakt, že ta postava je prostě fakt člověk, že má taky nějaké svoje normální touhy a potřeby. Vůbec jakoby nechápu chování té Visenny, jestli se jí Corin líbí, proč celou dobu mu říká, ať je stichá, ať jí neruší, že nechce, aby s ní někam chodil, ať se do toho nemontuje a vlastně celou dobu se k němu chová povýšeně a pak najednou mu řekne, no víš, já jsem jenom člověk a všichni si myslí, že my čarodějové jsme tak úžasní a povýšení, ale jsem úplně obyčejná, no tak jako, co si myslí asi, že ten Corin si o ní může myslet, když se k němu celou dobu chová, jako že ho vůbec nezajímá prostě. No, tak to jsem nepochopila prostě, proč Visenna najednou jde večer k ohni za Corinem, když celou dobu se k němu chová, jako že chce, aby prostě odprysknul někam. A ještě pak si myslí, že on do ní bude zamilovaný. To mi byla taková nesympatická. No tak ona přesně ví, co on k ní cítí, že ona si může přečíst jeho myšlenky. Ale to, že ona tam za ním jde, i když se k němu předtím tak chová, tak to si myslím, že je docela normální, ne? Lidi se tak pošťukujou přes den, pak v noci si lehneš sám do postele a začneš třeba přemýšlet a rozmyslíš si to. No ne, tak jako fakt, jakože můžeš mít prostě, jakože že jo, přes den prostě pracuješ, že jo, myslíš prostě na to, dobře, teď je třeba udělat tohle, jo, teď se stalo tohle, měla bych udělat tohlento a to, že je tam nějaký další člověk, tak prostě ho tak nějak jako přehlížíš a jdeš za tím, co je potřeba udělat. A pak máš chvilku sklidnění a můžeš si říct, a že vlastně on si, je něco jiného. On si očividně líbí od začátku, protože tam prostě popsáno, že je ráda, že spolu jedou na koni a blabla. Ale přitom celou dobu má prostě poker face vyloženě a furt ho jako odstrkuje, tak. A najednou přijde, no, protože jsem tě chtěla, ale ty jsi takovej, tak už nechci. Tak jako. No jako, není to spíš takový to, že ona tam říká, potlačila myšlenku, že jezdí pořád sama, takže ona se jakoby snaží to potlačit, tenhle ten cit. Ale pak už je to moc prostě. Přijde mi to. No ona tím, děkuji, že mu řekne, že ho chtěla, ona by mu to neřekla, že jo? Ano, to je pravda. Ona by mu to jako neřekla v momentě, kdyby ho chtěla, tak by mu neřekla, že ho chce. No, ona mu to řekla, řekne jenom v tom momentě, když už mu řekne, chce říct, ale teď už nechci. Tak ty, jo. Koho to zajímá. Testovala jsem tě a neuspěl jsi. Jo, ale to je takový fakt hodně ženský chování třeba, nebo jako, nevím, jestli jenom ženský, ale prostě lidi nějaký to tak dělají. Za mě je to úplně uvěřitelný a jako, jo, je to, že je to asi, není to úplně optimální, že jo, bylo by nejlepší, kdyby se lidi do sebe zamilovali a mohli si říct a mohli si zavolat třeba druhý den, jo, a ne, že se čeká do třetího dne, aby ten druhý prostě byl víc zamilovaný, ale takhle nefungujem prostě, když se počká do toho třetího dne třeba, tak se ten druhý zamiluje víc a jako nevíme, jak přesně to funguje, ale je to tak nějak zvláštní, co navržení. To je příhodný, nahráváme o Velikonocích, takže čekání na třetí den je přímo tady. Hashtag Himim, hashtag počkejte na červenec, na epizodu o Himim, tak. Myslím, že tady u toho ještě můžeme vstáhnout takovou hezkou paralelu na vlastně ten vztah, který potom bude mít jejich syn, že jo, s tou čarodějkou Yennefer. Tam to vlastně probíhá dost podobně. To, co tady bylo zmíněno, to znamená to, jakým způsobem ona se vlastně tomu Corinovi chová, i když ve skutečnosti by ho by chtěla nebo má ho ráda, tak si myslím, že ještě slabý odvar oproti tomu, co potom začívá Geralt Yennefer,
a Geralt to trpí taky. A nevím, no, myslím si, že jako přesně jak říkala Terka, prostě jako rozhodně ty, kdyby víš co, kdyby byli, no víte co, kdyby byli všichni lidi stejní, tak je to jasně, všechno by bylo krásný, sluníčkový, no druhou stranu by to byla úplně šílená nuda. Takže já si myslím, že Sapkovský to tady i docela hezky vykresluje, to, že vlastně, a vykresluje to i na charakterech těch farmářů, vlastně těch zemědělců, že prostě to není všechno tak ideální, jak by asi mohlo být, jak by asi mělo být. A každý člověk má svoje vlastní motivace, každý člověk má to nějaký jiný cíl, kterého by chtěl dosáhnout. A ne vždycky jsou ty vztahy takový jako, hej, ty máš hezký zuby, tak jdem na to, ne, asi, nebo tak jsem to takhle povědám, že prostě je tam i nějaká ta paralela. Tak jsme se s Terkou seznámili. Na zuby? Tohle na zuby? Si viděl jsi moje zuby, jasně, že ne. No, proto se... Ojoj. Jo. Pava má pěkný zuby, on nosil dlouho rovnátka. To je pravda. Bývalo to horší, jako víno mě zná, že jo, když ještě nebyl. Pár let, no. No, ale každopádně spíš, já jsem tady u toho chtěl zmínit ještě dvě jiné věci. První z nich byla teda, Pavel už to nakousnul u toho předchozího úryvku, a to bylo vlastně, jakým způsobem ten Sapkovský tady popisuje tu magii. My tady vlastně máme další takovou informaci, která nám, nebo těm čtenářům, dovoluje nahlídnout pro pokličku toho, co vlastně obnáší být čarodějem nebo čarodějkou tady v tom jeho světě. A to je v té pasáži, kdy ona vlastně zmiňuje, že ten kamínek, který ona má na čele, tak jí z větší části propůjčuje tu magickou moc. A tohle to je věc, kterou my potom vlastně vidíme i vlastně další paralela, kterou můžeme vztáhnout potom na Geralta, jejich syna, kdy on vlastně je zamilovaný do čarodějky Yennefer, jak jsem zmiňoval, a ona nenosí teda kamínek na čele, ale má, a teď já nechci pětat, myslím, že i ametistovou hvězdu nebo nějakou takovou fialovou hvězdu nebo něco na ten způsob, kterou nosí právě na hrudi, myslím, že nebo na šíji, nebo tam někde. A teď... No, ona má, že jo, tu hvězdu na sametce na krku. Na krku. Ale... Mě nějak skočilo do hlavy obsidian, ale to není drahokam. Já jsem si myslela, že je průhledný tyjo celou dobu, ale vlastně vůbec nevím. Tak googlem. Já mám za to, že to je nějaká fialová, nebo ametistová, nebo nějaká taková, ale... No, ale to je ve hře, ne? To je v Zaklínačovi. Takže to je, ale no, myslím, ale tak to asi bude podle toho. No. Každopádně ještě jedna věc, kterou jsem chtěl zmínit, ta teda není úplně o té magii, ale spíš o takovém, řekněme, folkloru. Protože, jak říkala Maruška, tak ta pátá část vlastně končí poměrně dramaticky. A sice obávám se, že je to smrt, což vlastně by se nám odpoví na to, co si myslí o tom, že je ten Kostěj. Kostěj je vlastně postava z mytologie, slovanské mytologie, ale o tom jsem nechtěl mluvit spíš. Si myslím, že je docela zajímavý tady podotknout to, že vlastně ta Visena, když si nemůže úplně nebo nedokáže si úplně vysvětlit, co by to mohlo být za nějaké monstrum, a já si myslím, že můžeme předpokládat, že Visena je dost vzdělaná, jakožto čarodějka, strávila určitě spoustu let, no vlastně ani nevíme, kolik je let, ale strávila spoustu let s tím, že studovala nějaká monstra, zaklínadla, magické nestvůry a všechny tyhle věci, které s ním souvisí, tak stejně si to nedokáže vysvětlit. A to je vlastně něco, co je docela typické pro tu slovanskou mytologii, protože lidé v minulosti, a možná i teď, to si netroufám odhadnout, ale v minulosti určitě, když nedokázali vysvětlit nějaké jevy, které pro ně byly třeba nadpřirozené, tak ty vlastnosti nebo to, co oni jakoby zažili, tak přisuzovali vlastně těm nadpřirozeným příšerám nebo v tomhle tom případě abstraktnímu pojmu. Takže to si myslím, že je tady docela hezky zmíněné. A vlastně to je i něco, co potom se objevuje dál v té sáze, ale v souvislosti myslím s něčím trošku jinakým. Teď si úplně nevybavím, v čem to tam je, ale myslím si, že se tam to podobné téma ještě jednou objevuje. Tak jenom to mě napadlo, že bych mohl podotknout, protože mi to přišlo jako docela zajímavé. No to je dobrý, tak na to budeme dávat pozor. Jinak Yenneferina hvězda je obsidiánová skutečně z diamanty. Obsidián je co? Jakože barevně. Obsidián je tmavý sopečný kámen, jestli se napletu. Jo, tak tam má diamanty, no. To, jo. Tak to jo. Okay. Tak ty jsi průhledný, že jo. Takže vlastně černý s průhlednýma. Takže taková bílo-černá přetvořená do kamínku. Tak ještě někdo má něco ke kapitole 5-6? Jo, mě já teda jenom zase připojím k Marušce, přišlo mi zmatený, prostě, že najednou jsou tam nějaký bobolakové.
Vůbec jsem jako na začátku nepochopila, na čí straně vlastně stojí, protože jsem si myslela, že s tím na té špatné straně jsou ty Vránové, takže tohle mi, než jsem se zorientovala, co vlastně kdo chce, kdo je kdo, tak to mi trvalo. Jo, a myslíme si, že ten Bobolek byl zamilovaný, anebo prostě měl jenom rád tu Visenu? Jakoby úplně jsem nepochopila ten vztah jeho k té Viseni. Jestli jako si máme myslet, že do ní bylo, že spolu i něco měli možná, protože ona pak k němu jde úplně, kdyby... To se mi nezdá teda, že by až spolu něco měli. No já prostě fakt nevím, jakoby, nebo nemuseli spolu něco mít jako fyzicky, ale jako kdyby k sobě cítili něco fakt jako trošku hlubšího než jako... No jako je pravda, že ty jeho pozdější kroky pak nedávají moc smysl, no. Jestli teda jako nemají žádný vztah mezi sebou. Já si spíš myslím, že ten Bobolák je tady vykreslený jako v rámci těch chlapků jako takový ten asi z nich největší charakter. My samozřejmě tak zbyt těch chlapků neznáme, tam tam speciálně nejsou ani zmíněni. Ale ten Bobolák je podle mě jednak, tam tady říká, že byl proti zavraždění, jednak byl proti tomu, když se vlastně začal v té jejich skupině bavit o tom, že by chtěl nějakou jako dominanci nad světem nebo prostě nějakou tu světovládu. A jednak se jí snaží varovat před tím kostěm a ptá se jí vlastně, jestli nebo jestli tam opravdu chce jít, a i když jí řekne, že prostě umře, tak tam jestli tam opravdu půjde. A podle mě i částečně na této výměně, jakoby, nebo na této konverzaci, začíná tak trošku respektovat. A myslím si, že to je možná i ten důvod, proč on se potom vlastně vrátí a de facto se pro ně obětuje. Což samozřejmě on ten moment nemohl vědět, že se pro ně obětuje, i když ona jim tam tak trošku řekněme věštila, což si ale myslím, že bylo spíš proto, aby skutečně, že si to spíš vytáhla z paty, tohle tu věžbu, že to řekla spíš proto, aby se tam skutečně nevrátili pro zbytek toho lootu, nebo pro zbytek těch pokladů. Ale nevím, to si myslím takhle, že on se vrátil vlastně proto, že potom nějakým způsobem začal respektovat tu Visenu, protože mu imponovala ta její odvaha a ta rozhodnost a tohle. No jo, ale fakt to implikuje, že se znali předtím minimálně, že jo. Jak říká, to jsi ty? Myslel jsem si to. Jsem rád, že nezáleží na tom. A takže tam fakt možná něco bylo? Jsem možná na terky straně teďka? Ne, já se jako nejsem jistá, ale neříkám, že to, co bylo jako fyzický, že prostě spolu byli takhle, ale... A pak ten Frenigal, že jo, i říká, že ona už ve 14 byla nějaká a zase ho přeruší, tak jestli tam není něco schovaného v tomhle. No tak ona má určitě ráda jako muže velmi, nebo Bobolaky, ne, jakože očividně jí to není, jakože to má prostě ráda, tak nemá důvod si to nepřiznat, stejně všechny ty chlapy přežije, že jo, tak je to jedno. Ale nevím, jestli teda byli nějak spolu zamilovaný, nebo aspoň něco k sobě cítili, furt nevím, ale líbí se mi, mně se líbí teď to, jak to víno vysvětlil víc, tak jo, budu s jeho výkladem. Naši diváci, jestli víte, tušíte cokoliv v tomhle s tou, napište nám. No jinak asi může víno na 7-8? Jo, 7-8. Takže my se vlastně tímhle s tím dostáváme k druhé, nebo poslední části tadyhle z té povídky, kdy se vlastně čtenáři setkávají s takovým hlavním záporákem, to doufám si tvrdit, a možná mastermindem, který vlastně je ten, který je tady vykreslen jako hlavní záporák, protože to je ten člověk, který v podstatě má na starosti toho kostěje. My pořád ještě nevíme, kdo je to ten kostěj. Vlastně nebyl nám do téhle z té chvíle dán žádný popis toho kostěje, to znamená, zatím si čtenáři nemůže úplně představit, co by tam mohlo být. Nicméně už pomalinku tušíme, že to bude něco skutečně, jako že to bude fakt průser. Teď se omlouvám těm mladším posluchačům samozřejmě. Ale že to asi nebude úplně něco, co by bylo standardní monstrum, nebo že to nebude něco, s čím se do té doby ať Visena nebo Corin setkali. No, každopádně. Ta sedmá část začíná tím, že oni vlastně přijdou do té jeskyně, kde u vstupu uvidí několik mrtvých těl, což naznačuje nebo navazuje na to, co říkal ten Bobolák, že proběhla nějaká vzpoura. Samozřejmě tam byly nějaký, řekněme, lojalisté, kteří se snažili toho svého vůdce Frenegala chránit. Typnul bych si, že byli velmi rychle spacifikováni a vlastně tomu naznačuje i to, že jsou dost zmasakrováni popravdě. A té jeskyni se vlastně ty dva hlavní hrdinové setkají s tím, co jsem říkal, mastermindem, což je čaroděj Frenegal,
který ale je momentálně bezmocný, protože je svázený, protože mu sebral jeho kouzelný prsten a protože mu zlobili jeho hůlo. To znamená, že tady já vlastně to můžu stáhnout na to, co jsem říkal už o té předchozí části, že u těch čarodějů hodně závisí na nějakých těch magických artefaktech a mezi nich jsou, nechci říct úplně bezmocní, to určitě ne, ale rozhodně mají tu svoji sílu, tu svoji moc nějakým způsobem limitovanou. Frenegal se to snaží hrát jako, že je drsňák, rozpozná Visenu, protože v kruhu čarodějů se očividně všichni dobře znají a Visena nám zároveň dá nějaký background na Frenegala, říká, že před vlastně 11 lety ho vyhnali z toho kruhu čarodějů, protože porušoval nějaká pravidla a zároveň při tom, co ho vyhnali, tak se ztratily různé artefakty a ztratily se různé části zakázaných, zapovězených knih, které jsou, světe div se, nalezeny právě v té jeskyni, kde leží svázený Frenegal. A tady v té části my vlastně získáváme takový první náhled na to, co to je ten kostěj. Protože kromě toho, že tam Visena našla ty ukradené stránky z té zakázané knihy nebo z těch zakázaných knih, tak našla i poznámky, které za pomoci těch zakázaných stránek nebo zakázaných knih dal dohromady Frenegal. A my tady vlastně máme takový další náhled do toho světa magie u Sapkovského a zároveň tady taková pěkná poznámka a sice, co pak ti Frenegale posloužilo jako výchozí materiál, co je to, vypadá to jako obyčejný štír. Takže myslím si, že tadyhle v tu chvíli my už můžeme tak nějak si pomalinku začít představovat, co to ten kostí ve skutečnosti je. A tady, pokud se nepletu, a myslím si, že se nepletu, ale možná kecám, tak té slovanské mytologii ten kostěj nevypadá úplně jako štír. Ale nevím, kde jsem tuhle tu informaci vzal, se přiznám. Takže to radši přeskočím. Jo, já jsem se tě googloval a taky k tomu něco můžem říct. No, jo, potom. Tak k tomu se potom ještě vrátíme. Každopádně Frenegal tedy se tady toho samozřejmě chytne, protože je velmi pyšný na to, co se mu povedlo vytvořit a má tady za mě úplně úžasnou větu, nebo za mě úplně úžasné spojení. Až ten obyčejný štír vyleze z průsmyku, celý svět onemí hrůzou na chvilku. Potom začne křičet. To je úplně super. To jsem musel zmínit, protože to se mi třeba strašně líbí, ta ta pasáž. Každopádně on vlastně to pořád se snaží uhrát na to, že jsou to všechno kolegové, jsou to všechno kamarádi. To znamená, že ho nemůžou zabít, protože by si tím vlastně znepřátelili ten kruh čarodějů. Tady já se přiznám, že jsem to úplně nepochopil, protože přece jenom on byl vyloučen z toho kruhu. A nevím, proč by teda kruhu čarodějů mělo záležet na tom, jestli bude žít nebo jestli zemře, ale třeba by to někdo z vás vysvětlí. No, oni se tedy s Frenegalem nakonec dohodnou, že jim pomůže zničit toho kostěje, protože přijdou na to, že daleko nejjednodušší variantou bude použít takzvané nějaké reverzní zaklínadlo, to znamená, že vlastně obrátí ten rostoucí proces. V podstatě obrátí to rostoucí zaklínadlo, které na toho štíra použil Frenegal. Nicméně k tomu potřebují jeho spolupráci, protože potřebují to, aby on jim prozradil, jaké zaklínadlo použil. Bez téhleté informace by to nefungovalo, nebo nešlo by to zvrátit tenhle ten proces. A výměnou za to, že on jim tohleto poskytne, tohleto informaci, že jim vlastně takhle pomůže, tak oni mu slíbí, že ho nezabijí a že ho nevydají vlastně krvežíznivým rozzuřeným sedlákům, aby ho zvinčovali. Myslím si, že dokonce tam padly i nějaké informace o tom, že by ho rozčtvrtili pomocí koní a podobně. Takže takové ty lahůdky, které se v tom středověkém světě samozřejmě docela běžně dělaly. Tak. To si myslím, že k této sedmé části asi tak zhruba stačí a my se teď vlastně dostáváme k předposlední, k osmé části, ve které už se schyluje k tomu finálnímu konfliktu, který proběhne tedy mezi Visenou, Corinem, Frenegalem a Kostějem. Tenhle ten konflikt se celý odehrává v poměrně nestandardním místě. Jedná se o nějakou soutěsku, což je vlastně takový, řekněme, úzký kanion, to znamená místo, které je dost limitované, nebo které dost limituje ty naše hrdiny, co se týče nějaké bojové strategie, nebo co se týče nějaké třeba pohyblivosti a podobně. A vlastně oni skrz tadyhle tu osmou část postupují napříč tím kanionem, napříč tou soutěskou,
s tím, že postupně začínají nacházet stopy toho, že se tadyhle na tom místě skutečně nachází ten kostěj. Zatím ho ještě neviděli, nicméně všude po své cestě, nebo po jejich cestě, nacházejí napřed koňské kostry, potom i lidské kostry, nacházejí tam vlastně polorozpadlé nebo poloschnilé kupecké vozy, které se snažili projet tady tou soutěskou, ale bohužel to nezvládli z očividných důvodů. A zároveň se tady setkáváme i se zradou, protože je tady takový nenadálý, jak to říct, nenadálý zvrat. Renegal, který je vlastně popisován jako takový postarší, plešatý, obtloustlý a celkově takový nevábný člověk, se prokáže jako člověk, který je vlastně velmi, až možná neobvykle, hbitý. A to zaskočí jak Visenu, tak Corina, který nestihne vůbec zareagovat na to, že Renegal z ničeho nic sáhne pro kámen, mají znevisenou po hlavě, tím pádem ji omráčí, ona tam, myslím, že tam je dokonce napsáno, že ji začne z hlavy téct krev, to znamená, že to byla asi opravdu, opravdu pecka. A vyhne se Corinovo seknutí a stihne ho praštit kolenem, stihne ho praštit kamenem do kolene. Přiznám se, že tohle je druhá věc tady v té části, kterou popisuji, která mi úplně nedává smysl, jako chápu, že když ho praští do brňatky šutrem, tak to asi dost bolí. Na druhou stranu, tak zkušený válečník jako Corin by se neměl nechat zaskočit někým, nebo někým, kdo má postavu a kdo vypadá podobně jako Renegal. Nicméně, Renegal jim tedy tímto způsobem uteče a začne hulákat na celou tu soutěsku, na celý ten kanion, čímž samozřejmě přeláká pozornost kostě. Tenhle z té části už se vlastně čtenáři poprvé setkávají s tím, jak kostě vypadá. Je to skutečně něco mezi takovým obrovským pavoukem a obrovským štírem, který je plný trnů a je celkově takový, no, takový štírovitý, řekněme. A mezi tím, co ten Renegal vlastně huláká a přelákává toho štíra, aby skoncoval s Corinem a s Visenou, tak si nevšimne, že za ním se plíží kovář Mikula, který tak nějak, troufám si tvrdit, nebo myslím si, že asi očekával zradu, nebo možná se jenom rozhodl, že jim prostě přijde na pomoc a ten vlastně dvěma rychlými údery zprovodí Renegala ze světa. Napřed mu tuším zasekne sekeru dozad a druhým úderem mu oddělí hlavu od těla. Takže z Renegala si můžeme odškrtnout, Renegal je vyřízený, nicméně jeden záporák zmizel a druhý záporák kostěj se objevil na scéně. A samozřejmě se blíží k nehybné Viseně, blíží se ke Corinovi, který má bolavé koleno a kterého bolí očividně takovým způsobem, že pomalinku začíná ztrácet vědomí. I přesto, že ale začíná ztrácet vědomí, tak si zachoval dostatek ducha přítomnosti na to, aby si pamatoval, jakým způsobem ho na začátku tady té povídky vyléčila Visena. To znamená, on vlastně k ní přiběhne, začne jí prohrabávat tu její tašku, ve které má všechny ty magické přípravky, ve které má všechny ty magické kameny a podobně. A pomocí tady toho se jí snaží vyhýlovat nebo se jí snaží uzdravit. Částečně to funguje, protože krev té rány, kterou Viseně působil Renegal, tak přestává téct. Nicméně Visena je pořád bezvědomý a kostěj se samozřejmě blíží. A oni před tím kostějem začínají utíkat. V poslední chvíli, jak už jsem vlastně zmiňoval v té předchozí části, tak je zachrání ten bobolák, se kterým oni se setkali před Renegalovou jeskyní. A bohužel bobolák, který velmi hrdinsky a velmi statečně zaútečí na blížícího se kostěje, tak při tomto, řekněme, částečně povedeném, částečně nepovedeném útoku je zraněn, dost vážně zraněn, nicméně našim hrdinům to dává alespoň trošku času na to, aby se dokázali nějakým způsobem zpamatovat, spacifikovat, Visena se během toho také probudí z bezvědomí a společnými silami se jim vlastně podaří toho kostěje udolat. A myslím si, že poslední takový ten final blow, ten fatal blow, zasadí právě Visena, která využije znalost toho reverzního zaklínadla a ten kostěj, ten zvětšený štír se vlastně
myslím si, že dokonce píšu, že exploduje, to znamená, že se rozlíte všude po té soutěžce a podobně. Takže tak, no. Jakmile je potom boji, tak se všichni blíží, nebo tak všichni přijdou k tomu Bobolakovi, který má velmi, velmi zlá zranění. Myslím si dokonce, že mu chybí snad celá ruka, má celou ruku utrženou v rameni a ještě něco tam podle mě bylo. A Bobolak bohužel tedy umírá za pomoci Vyseny, která mu poskytne eutanázii, dalo by se říct. A to by bylo asi tak všechno tady k té mojí části. A můžeš nás vyvolávat v nějakém pořadí? Je to Pavle, tak začni třeba ty, když jsi se rozmluvil. Dammit. Dobře, tak tomu Kostějovi třeba, já jsem si to googlil, nemám to ze své hlavy, ale Kostěj je nějaká ruská mytologická postava, což je nějaký černokněžník, který uloží svou životní sílu do vajíčka. A když je zničeno vajíčko, je zničen i Kostěj, což už okamžitě evokuje, že jo, licha, neboli liče, nevím, jak to řekneš ještě. Nebo tak, takový voldík. A tady je to očivně něco úplně jiného, čili Sapkovský si vyčaroval Kostě z ničeho a je to teda nějaký jako divný kříženec, který ani jako není asi popsatelný úplně náma dobře. Jak řekl Víno, je to štírovitá věc. A ještě teda můj další postřeh je taková paralela k času Opovržení, protože tady Korin to schytá od mága, od kterého by nečekal, že bude tak vbitej, což úplně to samý se stane Geraltovi, čili tady je to takový foreshadowing. Napravda. Čili to, že je tě mák, nebo jako v tomhle případě druid, protože jsou to druidové, což asi nezaznělo ještě, ale Vysena i Ferengal jsou druidi, tak prostě si můžou nabustit i fyzické schopnosti a být bojeschopný. No, to je ode mě všechno. No tak jestli na to můžu navázat, jo, tak teda nechápu, když Vysena se vlastně může všechno vyčarovat, proč sebou tahala zbytek lidí. No jako má slabinu, že jo, může jí někdo prostě omráčit šutrem a pak je všechno v háji, to jako chceš mít zálohu nějakou, jako očividně jí ta záloha vůbec nepomohla, jo, a když vlastně stačilo jedno kouzlo, aby zničila celýho Kostěje, tak si myslím, že tam mohla jít klidně sama teda, by ten Korin se tam taky moc nepředvedl. No a kdyby tam šla sama, tak je mrtvá. No to jo, ale kdyby tam ten se nevrátil, který vlastně k té výpravě vůbec nepatřil, tak by byla stejně mrtvá. Prostě měla štěstí. Já si myslím, že je to dobrý, že tam třeba chtěla jít s Korinem, protože se jí líbil. A oni ho načli, že jo, toho prostě ten řezník, teda kovář ho na bod a ten Bobolak taky, tak třeba. No ale kdyby ona to kouzlo dělala hned, tak... No to je pravda. No to je jedno. A taky mě teda zklamal Kostěj, že jak Vysena řekla, že to bude smrt, tak jsem čekala nějaký jako něco víc temného a strašidelného. No zabil Kehla. Tak navazuje na to, co já jsem říkal, že ty lidi prostě nevěděli, co si pod tím mají představit, tak si řekli, tyjo, tak to známe nejstrašidelnější, no jo, smrt, jo, jo, smrt je dost strašidelná. Takže podle mě proto to tam bylo, protože oni fakt nevěděli, jak to vypadá, že nikdo z těch vesničanů, nikdo z těch vlastně těch, řekněme, přeživších, nikdy předtím Kostě je neviděl, protože oni to tam sami píšou, že z toho průsmyku, kam vlastně se vydalo spoustu kupců a jejich vlastně osobních strážců a podobně, tak se nikdo nevrátil, ale nikdo neví, jak ten Kostě vypadá. Podle mě to tam bylo právě proto. To dává smysl, ale jako je pravda, že ten Frenigal ho, nebo Freginal ho prodával strašně moc, že ho vypustí na svět a všichni budou zdrhat a sejme ho jedno zkouzlo. A ještě jak tam machruje, že můj Kostěj má vymačká oči z důlku, tak to je taky vysoce specifická divná věc. Co jmenoval Freginal? No Frenigal se vyslovuje daleko líp, ale je to Freginal, ne? Nebo aspoň mojí verzi. Jo, je to Frenigal. Freginal, no. Ale přesně. Freginal. Jsem asi říkala špatně. To je jedno. Všichni, ano, to je v pohodě. Já jsem to řekl první a řekl jsem to špatně. Vina je moje. Tak Terka může na poslední teda, no. Na cestě domů Vysena rozebírá se svým ptáčkem tajemství kruhu a to, jak se ten kruh chová eticky nebo ne. Ale co je pro ní nejdůležitější je, jaký teď vnímá vlastně Korin. Ona sama by s tím, co dělá kruh, byla celkem v pohodě, protože všechno je čím dál dražší a žít se musí. Ale když se zamyslí nad tím, co si o ní musí myslet Korin, jakože je hamižná, chtivá, vypočítavá lhářka, tak už jí to tak v pohodě nepřijde. Je vidět, že je do něj očividně zamilovaná, když na něj tolik furt myslí. A je zajímavý, že asi by byla schopná se kvůli němu nějakým způsobem změnit. Nebo nějak přehodnotit to, co dělá. Potom se zamýšlí nad tím, jak si lidi poradí,
s léčením bez magie, jestli jsou schopni fungovat bez toho kruhu a bez jejich pomoci. Jestli třeba bylinkářství jednou úplně tu magii nahradí, jestli třeba zvládnou i rakovinu. A když tak jede, tak si najednou všimne, potom co jí na to její ptáček upozorní, že tam na ní čeká Corin. A je úplně zalitá štěstím, má takový fakt kouzelný pocit a Corin taky. A Corin jí řekne, že mu sice teda odjela a že by nepotřeboval normálně se rozloučit, ale že si vzpomněl, že jí potřebuje říct něco strašně důležitého. A to, že už uplynul drahný kus času od doby, když jsem se začal toulat sám a on za něj doplní po lesích a cestách. Dokončí ho takhle a obejme ho. A je to takový happy end. Pěkný. A tím končí tato první povídka, u které ještě teda nemáme vůbec žádnou indikaci, že to vlastně budou rodiče našeho zaklínače, o kterým budou ty ostatní povídky. A tedy ani nevím, kde se to dozvíme, ale asi se to někdo dozvíme. Dozvíme se to ve druhé knížce povídek. Máte něco k této mini kapitolce? No, abych jako overall řekl, že jak to chápu z toho, co jsem se dočet, že Zapkov si tu povídku nenapsal jako povídku do zaklínače, ale zpětně to tam narouboval. Protože mu přišla moc dobrá. Proto taky ty bobulaci a ty vranové tam pak nejsou relevantní. Ty lokace teda zeměpisné jsou zasazeny do té mapy, jak už jsme říkali. Ale že teda ta konexe je takhle malá, jenom protože to je jakoby uměle nasazený. My se jenom teda pak potkáme v budoucnu ještě, ale to je tak jediná spojitost. Mně se líbilo, jak na konci se to prostě spojilo dohromady. To, jak už jsem říkala na začátku, že každý měl tu potlačenou myšlenku, že už jsou dlouho sami a že na konci to tak jako řekli. A zajímalo by mě, jak je možný, že prostě oba měli tu myšlenku úplně stejně sformulovanou a říkám si, jestli si ji jako by se na nepřečetla u Corina v hlavě, když umí číst myšlenky. Nebo jestli mu ji naopak nějak nenaroubovala. Co si o tom myslíte? No jako ty mákové čarodějky jsou obecně jako velmi netolerantní k myšlenkovému prostoru ostatních, čili je to klidně možný. Ne, ale já si třeba myslím, že to je prostě jeho osudová žena a on je jako osudový muž a z toho je Geralt a pak je to s tím osudem tam je spojen všechno prostě. No a Geralt teda je zaklínačům, že on s těma nevyrůstá v happy family. Jo, ale to je jedno, ale on má ty geny, že jo, a přežije pak různý ty pokusy, hokusy, co na něm dělají. A jako jeden z nejlíp to přežije, že jo, není to úplně normální zaklínač, on je ještě trochu nabustěný zaklínač. Každopádně, já si myslím, že ten osud v tomhle světě funguje úplně na 1000000%. Takže to je spíš tím, než že by si to, jako ta Visena, takhle prosadila. Snad jo. Jinak tomu nic dalšího nemám. Ano, může nám říct víno, co si myslí o této závěrečné scéně. Přijde mi, že tady možná je ten jeden prvek, který už se potom dál v tom díle neobjevuje. A to je sice, že tady máme vlastně čarodějku, která má nějakého svého zvířecího jako kompaniona, nebo nějakého toho zvířecího parťáka. A že je schopná s ním vlastně komunikovat. Což je vlastně něco, co tady je taková podle mě jednorázovka. Já se teď snažím rychle zalovit v paměti, ale myslím... Je tam nějaká postava, co si mluví se svým zvířetem hodně? Právě, že si myslím, že come on, Roach. Taková... No tak, jasně. No zaklínač, okay. No. Okay. Dobrá, tak ale minimálně se můžeme shodnout na tom, že klepnemu neodpovídá zpátky. No, tady ten ptáček bude určitě kouzelný, ne? Když ona mu říká řekni jim, nebo chce ho poslat do toho kruhu a řekni jim a nic jim neříkej, tak to si myslím, že jako komunikuje s těma. Je nefér, pak má, že jo, ty svoje má poštolky, který nosí věci. Nějaký magický vytvoření poštolky, no, ale ty si myslím, že jsem tak jako větší trošku jinačí, ale no. Jo, chápu. A jinak nevím, mě tady k tomu úplně nic moc nenapadá. Akorát to, že vlastně 9 měsíců po skončení tady z toho se narodí Geralt. To vzali docela hopem. A myslím si, že jak si říkal Pájo, že s tou Visenou se potom setkáme. A teď taky nevím, kde jsem tu informaci vzal. Ale myslím si, že se s ní tady potom vlastně setkáme až za další zhruba 100 let. Myslím si, že tak ne. To je pravda. Takže se klinačově je 100? Nebo 99? Já myslím, že bylo kolik. Já jsem si řekl, že je mu 70. Fakt? Mu 100? Počkej, to si pleteš s Aragornem možná, ne? Aha, jo, to je pravda. Blbý. Aragorn je taky spíš 90, 70, ne? Nevím. Nebo s Brumbálem.
Kdybych si takovýhle věci pamatovala, tak už nevím nic do práce a... Já za knihači se dožívají dlouho a je starý a vínově, já si tady můžem věřit, že jo, že prostě... Jo, to bych mu věřím. Já přemýšlím teď, kde jsem tu informaci vzal a nevím, jestli to třeba není informace z nějakých, možná z těch her nebo z něčeho takového, ale vím, že někde jsem právě... Ve hrách si taky něco matně vybavuju. No, vím, že někde jsem právě zaregistroval, že jenom prostě kolem stovky. To je zajímavý. Tak v tom případě já přejdu na velice krátkou povídku, ale mně přijde úplně umělecká. Přijde mi fakt jako takový mini umělecký díl. Kdyby to byl obraz, tak bych si ho koupila. Prostě... Nice. Ano, a to kdo ví... A to dneska neutrácí. Přesně, já neutrácím, jako když už... Ne, prostě. Já si nikdy nekupuju něco pro radost. To neumím. Takže je to opravdu dobrá povídka, podle mě. A bohužel teda já ji nebudu číst celou, takže jsem ji hodně zkrátila. A neužijete si to tak, určitě si ji přečtěte. Nebude to tak dobrý, no, co se dá dělat. Jediný zvuk, který doprovázel její pohyby, bylo šustění košile otírající se o její nahou pokožku. Schodila košili ze sebe, vylezla na postel a objala ho nohama. Pošimrala ho vlasy vonící hřmánkem. Usmál se a uchopil ji. Pomalu, opatrně. Kolébán utonul v hřmánkovém moři. To z toho hezky vyčistila, to je super. To bylo velice zkrácené a fakt se mi to líbilo. Je to úplně, to je tak hezky napsaný, všechnu tu fantazii nechává na čtenáři a je to krásný. Ano, vynechala jsem rozhodnými pohyby beder. Já se jenom koukám, jestli tam zmíněno cokoliv o tom, kdo to je, kde to je, kdy to je. A jo, je to zaklínač. No. Myslím, že to tam je, že jsi podělá zaklínačem. Nice. Víme, že se to týká zaklínače, ale ještě nevíme, kdo je to za dívku. Jo, potom se dozvíme, že je to Jola a zaklínač a jako dost to schodí tady tu scénu Sapkovský hned v tom dalším. To je naprosto schválně. A je to trochu škoda, je to taková studená sprcha potom prostě, co to čtete, ale co se dá dělat. Každopádně tohle. Jo, to je fakt úplně schválně, že jo, ten efekt. No. No, tak jo. Ale každopádně tohle. Tohle je to, co jako doplní to, co buduje celou dobu ta povídka předtím. Prostě ta povídka to celý buduje tady k tomu nějakému aktu. A on, ten Sapkovský nám ho nedá, ale dá nám pak prostě tadyhle to. Dobrý. O 100 let později. Ano, jo, o 100 let později. Ale je to fakt, mně se to líbí, jak je to seřazený a jak je to napsaný. Tak předám slovu. Tak Berčo, máš k tomu něco? Já nevím, mně se to líbilo. Obecně tyhle ty první jakoby povídky asi se mi líbily z celého Zaklínače jakoby nejvíc. Potom ty další díly, kde už to vlastně není o tomhle tom dobrodružství s různýma monstrama a tak, už mě moc nebavily. Takže tyhle ty díly mě navnadily čisto dál a pak mi to nějak upadal ten zájem. A jak tahle povídka se mi líbila, no. Akorát teda mě ta vysena mi není moc sympatická. Tak jo, Pavle, můžeš nám říct, co si ty myslíš? No tak já přidám čárku na počet věcí, které tam voní. Tady voní hermánek. Je to tak. Ale, jak si dozvíme, není to angrež. Mohl by to být lepší vůně, no. Co se dá dělat? Jako je to fakt expertně napsaný, no. Není to... Jako chtěla bych umět takhle psát, ty jo. Přesně. Dělá to přesně to, co má, je to tak přesně tak krátký, jak má. A jo, navnadí je to, abys chtěla jako prostě vědět, co se tam kurně děje. I když je teda jasný, co se tam děje, ale... Jo, je to taková ochutnávička. Maruško, máš tady k té kapitole něco? Já teda jsem ten čtenář, který úplně nemá rád tyhle ty jakoby tajnůstkářský scény, kdy jako někdo někam šel a ty nevíš proč a s kým a vůbec ti to nic neřekne. Je to tam jenom pro ten umělecký dojem. Ale pokud říkáte, že v další povídce se to dozvíme, tak pravděpodobně mě to nebude vadit, protože dostanu nějaký informace potom. Napsaný je to pěkně, ale zase tak odvařená jsem z toho teda nebyla, no. Dobrá, v tom případě, jak jsem avizoval, tak ještě rychlé napojení na ty PC hry a na ten seriál. Já teda mám asi dvě věci jenom, co mě napadají, co můžou být relevantní. První je ta scéna s tou nekromancí. Tak to je zreplikovaný v Zaklínačově ve hře Trojce. A je to jako očividně velký etický problém, tady ta vysena to fakt vůbec neřeší, ale nemělo by se to dělat, očividně.
Čili tady máme jako fakt, řekněme, docela dark moment. To s těma vranama, že jsou v Zaklínačově dvojce ve hře, to už jsem zmínil. To je vlastně to Lokmuin, ten poslední level, to město je vraní. A jsou tam teda všechny sochy a pozůstatky po těch hadích lidech, kteří už očividně teda vymřeli v té době. Jestli je to o 100 let později, tak to docela dává smysl. Bobulaci se ve hrách nikdy nevyskytují, jestli se nepletu. A ještě teda poslední věc, ten Kostěj je boss, proti kterýmu se dá bojovat Zaklínačově jedničce, čili tam ta povídka je navázaná na všechny ty tři hry. Tak. V jaké situaci se proti němu bojuje? Já se to nějak teďko nemůžu vybavit vůbec. Já taky ne, já se to jenom dočet na Witcher Wiki, takže budu předpokládat, že tam je. Jsou tam i screeny, jak vypadá. Ale fakt nevím, já ty bossy mám jako zmatený, který kde byl, no. Jsem taky hrál dál. Já jsem tu jedničku hrál jenom jednou, takže já se tohle z toho fakt taky nevybavím. Taky tak. Vůbec nevím. No, tak jednou si to třeba zahrajeme a můžeme to tady zmínit. Dobrá, a tím jsme se teda dostali k konci první Zaklínačovy povídky. Vrátíme se z další samozřejmě v budoucnu. A teď si teda můžeme říct, co jsme četli v poslední době. Nezávazná doporučení. Tak začne třeba Maruška. Já teď čtu od Anthonyho Doera Jsou světla, která nevidíme. A moc se mi to líbí. Je to takový příběh, který obvykle úplně nemám ráda tu vypravěčskou techniku, že se prolínají dvoje vyprávění dvou lidí a ještě se prolíná jako v různých časových obdobích. Co? Yep. No to je špatný. Ale tady se mi to fakt moc líbí, protože oba ti protagonisti jsou od začátku hodně sympatický a mají velmi zajímavý příběhy oba. Úplně jakoby od první kapitoly, takže se jakoby nenudíš ani u jednoho z nich. I když jako asi každý bude mít jednoho radši než druhýho. Ale myslím, že se setkají někdy v knížce, předpokládám, protože je to napsaný v tom blurbu na zadní straně, že se blíží jejich osudové setkání, takže čekám na to a těším se, můžu to doporučit. Jako Zaklínač první řada to bude úplně na konci té knížky a musí si koupit další. Já myslím, že druhý díl není. Aha. Takže to je jenom jedna knížka. Doufám. A co vy? Tak víno? No, já poslední dobou se přiznám, že teda toho moc nečtu. Nebo minimálně nečtu to, co bych úplně chtěl číst. Ale mám už docela dlouho rozečtenou jinou ságu od Sapkovského. A to je, já nevím, jestli to je oficiální název, nebo jestli se tak tomu jenom říká, jmenuje se to Husická trilogie. A teďko mám rozečtený vlastně ten poslední díl s tím, že celkově ta trilogie pojednává, jak už asi název tak trošku napovídá, o 15. století a husitech a podobně. A pojednává o husitech v Polsku, protože Sapkovský, jak tady zaznělo na začátku, je vlastně polský autor. S tím, že tam jsou samozřejmě ale i postavy z Čech, protože samozřejmě v Čechách husitství vzniklo. A je to takový, řekněme, historický román s prvky fantasy. Není to úplně čistě historický román, je tam i zmíněno několik, řekněme, nadpřirozených jevů a prvků, ale rozhodně ne v takové míře, jako je Zaklínač. To znamená, pokud máte rádi Sapkovskýho styl, tak on to vlastně píše velice podobně jako toho Zaklínače. A zároveň, pokud máte rádi historii, tak tohle třeba doporučuju, protože je to psáno dost záživnou formou. Je tam teda jeden takový neřez, kterému Sapkovský holduje, a to je skutečnost, že on velmi rád a velmi sáhodlouze střídá jazyky, to znamená samozřejmě doba husitství je si zlatý věk křesťanství, si troufám tvrdit, nebo předtím byl zlatý věk křesťanství, potom už to asi nebylo úplně takto, ale je tam spousta pasáží, nebo jmen v latině, potom tam jsou nějaké pasáže v němčině, jsou tam nějaké pasáže v polštině, s tím, že to může trošku rušit. Mně to třeba přišlo docela fajn, protože to bylo takové odvláštění, ale... Protože umíš polsky? Protože umím polsky s latinsko-německým přízvukem, přesně tak. Ale věřím, že to někomu může dělat problémy a někoho to může jakoby rušit v tom plynulém čtení. No. A pak tam jsou samozřejmě i další takové sáhodlouhé pasáže, kde ten autor se vlastně zaměřuje na... Co mi to tam vadilo? Že se strašně dlouho něco popisuje nebo takhle. A jakože tak i zbytečně si troufám prdět, že to nebylo úplně něco, co by bylo extra důležité, ale kolem a kolem to rozhodně hodnotím kladně a jsem teď vlastně tuším v poslední třetině toho posledního dílu, to znamená za chvíli to snad budu mít dočtený, no. Třeba doporučuji určitě. Nice, no je to na mém hledáčku, takže uvidím.
Resko? Tak já jsem dočetla sérii od Sarah J. Maas, Dvůr trnů a růží, myslím, že se to jmenuje v češtině. No, bylo to fakt super. Ona teda ještě asi bude, doufám, že ještě bude psát tady do té série nějakou knížku. A je to takový, spíš bych to doporučila ženám, dospělým ženám. Já bych řekla, že to je fakt hodně dobře napsané, že dokáže, já nevím, mně přijde, že se dá rozeznat, jestli tu knížku napsala žena nebo muž dost často, protože tady ženy řeší i ženský problémy. A je to i o přátelství mezi ženami. Není to klasický, kde přátelství existuje jenom mezi muži. Je to fakt hezky udělané. Líbí se mi to, je to fantasy. A trošku i sexuálně zaměřený, takže komu to nevadí, nebo naopak má to rád, tak to moc doporučuju. Komu to vadí, tak nečtěte poslední knížku té série, protože... Přečtěte všechny díly, ale to poslední, ne? No, ten, který je hlavně o Nestě, tak ten je takovej více explicitní, že to rozhodně není, že se někdo utopí v heřmánku, ale je to jasný, co se tam děje docela dost. Takže ten ne. A nebo jo, podle toho, co máte rádi. A doporučuju to fakt. Mně se to líbilo moc. Je to dobrá autorka. Začala psát už v 16. Ta první série je taková, ještě to není úplně ono, ale taky je super. Skleněný trůn se jmenuje. Ale ten si myslím, že je fakt pro lidi, který jeme tak 16 až 24, nebo prostě mladší publikum. No. Je docela znát, že ještě není taková vyzrálá žena, jako teď už. Na druhou stranu, ona je prostě tak nějak přibližně stará jako já, takže to píše ve věku, kdy jako ty věci se mě týkají. Ona teda už teď má první dítě. Takže zase bude mít pak i tenhle ten pohled, jaký to je vlastně. Protože ty pocity určitě jako musíte zažít, abyste podle mě dokázali dobře napsat. Můžete se o tom s někým bavit, ale pokud to nezažijete, tak to asi není úplně ono. Takže se těším na její další knížky, jak se zase v životě posunula a myslím si, že to dokáže prodat v těch knížkách. I když je to fantasy a jako úplně z jiného světa, ty postavy tam řeší samozřejmě jiný problémy, jako je to, že prostě zanikne svět, že jo, to je klasika Zaklínačově, je to taky nějakým způsobem, tak tam řeší i ty lidský problémy. No, to bylo zbytečně moc dlouhý možná. Co Barča? No, já čtu teďkon od Dostojevského knížku Uražení a ponížení. A je to o mém životě, viď? Ale... Ne, není. A... Nemůžu nic říct, zatím jsem na začátku, ale mám ráda obecně Dostojevského, Tolstoje a tu ruskou literaturu 19. století, takže se na to těším, až budu mít klid chvíli se to přečíst. Tak mi doporuš pak to, v čem budou nějaký kostějové. No, to asi tady nebudou, hele. To jsou škoda. Všechno takový, a nikde to být takový musí. Psychologický dramata všechno. Nice. No a já mám teda rozečtený Stormlight Archive od Brenda Sandersona, jsem ve čtvrté knížce ze 4. Je tam více postav, které se prolínají v budoucnosti i v minulosti, ale tady je to dobrý, stejně jako u Marušky. A taky se osudově, nesetkávají se tak osudově, ale je to velmi dobře napsaný a vykonstruovaný se skvělým magickým systémem, je to pořád to, co říkám dokola. Dobrá kvalita a je to mega dlouhý, takže ideální pro mě. Stejně jako web seriál Pale, který stále běží každé úterý a sobotu na stránkách palewebserial.com. Už skoro našli toho vraha, je to o třech čarodějkách v Kanadě, je to super. Ale je to trošku víc dark, ne? Nemá to jenom šťastný konce. To nevím, jaký to bude mít šťastný konec, ještě to neskončilo, jo. Ale ten autor píše většinou spíš dark než ne dark, ale to je nejmín dark, takže kdo ví. No, tak já si počkám, až to bude mít konec a pak si to možná přečtu, ale musí to skončit šťastně, jinak. No tak to poslední skončila relativně šťastně, čili máme vysoké naděje. A to je tedy vše k této epizodě, děkujeme našim posluchačům, že to s námi se trvali a těšíme se příště, kde všude nás můžete najít. Naše stránky jsou nahrávkyovčíbabičky.wordpress.com. Tam je náš blog. Najdete nás na YouTube, na Spotify. I na Apple Podcast, i na Google Podcast. Náš hlavní adresář je na nahrávkyovčíbabičky.libsyn.com. A samozřejmě máme i Discord, odkaz najdete v popisu, tam se můžete připojit a popovídat si s náma, poslouchat, jak nahráváme Zaklínače. A můžete nám napsat e-mail nahrávkyovčíbabičky@gmail.com. No jako teoreticky máme i Twitter a Instagram. To je pravda, máme Twitter a Instagram. Twitter je zavináč ovčí babička. Ne, jo, zavináč. Jo. A na tom Instagramu něco je?
Ne, ale máme máme i facebookovou skupinu PS Pictures, kde taky jenom jsou epizody podcastu. Jo, ještě jsem chtěl zainzerovat naše ostatní podcasty, nebo teda hlavně ty dračáky, protože Zaklínáč je fantasy knížka a milovníci fantasy mají určitě rádi dračák a my máme dračákové podcasty, čili koukněte se na záhadu Cestanského pivovaru nebo Smrzmeleně údolí. Zaklínáčově je bližší ta záhada Cestanského pivovaru rozhodně. Hmm. Takže... Ale já doporučuju Smrzmeleně údolí. No, tak to máme všechny pochody. Protože je taky super. A jo, to je vše. Děkujeme vám a naschledanou. Mějte se krásně. Mějte se. Vašeho 14-denního podcastu, kde se bavíme o Zaklínači a první pohlíc... O Zaklínači... Kde se... To bylo velmi profesionální, Škutku. Ano. To je to, co vystřihávám. Normálka. Tak co? Ano. Vašeho 14-denního podcastu, kde se bavíme o Zaklínačovi a jeho první povídce, ve které Zaklínač vůbec nevystupuje. Vítejte u našeho nového pořadu. To správně, ano, měli jste se zasmát, to je správně, to by byla, řekl jsem něco blbě? Ne, řekl jste dobře. Dobrý, super, tak jo. Nechal jsi tam lach pauzu, to je správný. Ano. A vás vzpravdu skloňuje se to Zaklínačovi, není to Zaklínači? Myslím, že může být obojí, ale či to vygooglíme. To je pravda. Podcast rozbit v první minutě. Výborně. Dvakrát. Zaklínač. Zaklínači. Zaklínačovi je v pohodě. Tak, výborně.